večer, já vás vítám na další přednášce. Pokud máte pocit, že na plzeňské radnici něco smrdí, tak se nemýlíte, doufáme, že je to pouze v jejím suterénu, kde se momentálně nacházíme. Je to pravděpodobně způsobeno tím, že poslední, kdo tady větral, jsme byli my při červnové přednášce. V té době to pravděpodobně nikdo nebyl, proto to tady tak dneska vypadá. Tak. Nicméně, pojďme k něčemu příjemnějšímu. Říká se, že astronomové s planetami skončili už asi před 100 lety. Už na nich nebylo nic zajímavého a nechali je jiným. Jak se celá věc má, nám prozradí náš dnešní host, doktor Petr Brož z Geofyzikálního ústavu Akademie věd, a budeme se věnovat té planetě pouze jedné dnes, a které to už nechám na ní. Moc krát děkuju. Já začnu zajímavým faktem, který jsem se dozvěděl. Údajně tohle to bylo původně přízemí. To mě fascinuje. To já si odsaď z Plzně odvezu jako největší poznatek. Hele, já vás tady všichni vítám. Mám pro vás špatnou zprávu. Ti z vás, co přišli na přednášku, budou nesmírně zklamaní, protože nás přednáška nečeká. Nás čeká beseda. A to je horší, protože já po vás budu něco chtít. Jo? Já po vás budu chtít interakci. Přednáška by byla, že já bych tady stál hodinu a půl, by vám něco povídal, pak bych tam tím východem odešel pryč, co všichni zvládnete doma na YouTube, puste si jakoukoliv jinou přednášku o Marsu. Ale já budu chtít s váma interagovat a budu z vás vyrážet to, co vy víte o Marsu, a pak si uděláme nějaký příběh, kam se vydáme. Takže se těšte. Jo. Kdyby se chtělo někomu spát, já vás budu nutit. Pak, když máte indexy, tak zase naopak vám na konci rád zapíšu zápočet za účast. Dneska máme vyrazit na jednu planetu. Je super, že máme červenou fixu, protože dneska poletíme na Mars. Já za chvilku začnu co ještě větší. Povězte mi, co víte o Marsu. A nebojte se. 4. planeta. Dobře. Co dál? Dobře. Proč Bůh války? To, že je červený. Super. Co dál? Polovičný země. Prosím? Polovičný země. Polovičný země. Co dál? Patří mezi terestrické planety. Terestrické planety. Co to znamená? Polovičný země. Super. Co dál? 2 měsíce. 2 měsíce. Jak se jmenujou? Co to znamená česky? Dobře. Kde se vzali ty měsíce? Jste si to skazil. Je to jediná planeta obývaná robotem. No, zatím vám to uznám. Já jenom pardon, najdu něco, co píše krásně, aby to černá. Roboti, co dál? Největší soukromě soustavy. Super. Jak se jmenuje? Olympus Mons. Co dál? Největší kanon ve slunční soustavě. Největší kanion, jak se jmenuje? Dobře. Co dál? Polární čepičky. Polární čepičky kolik? Na severu a na jihu. Na severu a na jihu, takže 2, OK. Zmenšují se v létě, zvětšují se v zimě. Super. Jste měli pocit, že to píšu naprosto chaoticky, tak máte pravdu. Co dál? 1,5 krát dál od slunce. Dobře, to nevím ani já. Co dál? Dichotomie povrchu, severní nížiny, jižní planiny nebo Pustý, tak vám dávám 1000 kladných bodů, že to znáte, a já se to naučím psát, to mi je. 7. největší planeta. To se přiznám, že nevím. Ale to je dobrý, jsem ještě neslyšel. Co dál? Vyslá koryta řek na planetě, kde usazení na povrchu. Super, koryta řeka sedimenty. Co dál? Čistská atmosféra, moc krát děkuju. Já tu jsem zrovna myslel, že nám chybí v příběhu. Modránky. Modránky? Červánky. Červánky, já nevím, jakou mají barvu. Jsou to modránky?
Já vám je napíšu, nemám s tím problém. Tak budeme googlit. Existence prachových boží, a to je lokální, tak globální charakter. Prachová, dobře. OK, co dál? Pole Tarsis. Tarsis, paráda. Co dál? Sopečná, jasně. Pardon, já to pod tím slovem vidím, takže k tomu se dostanu, ale děkuju. Píše remanentní magnetismus. Remanentní magnetismus? Myslím, že to tam není. Já jsem úplně fascinovaný, že znáte ty slova. Já si napíšu magnetický pole, já bych neměl tam to napsat tady. Magnetický pole, co dál? Curiosity, už máme tam schovaný slovo roboti, ale děkuju. Jo, můžeme, ale já to nebudu psát, já jsem jiný člověk. Tak jestli mi chcete dát víc než curiosity, tak půjďte do toho, co jsou ty další, co znáte. Perseverance, opportunity, spirit. A pak ještě vám chybí 2 vozítka. Pathfinder, dáte do 6. Takže tak ještě jedno. Vikingové. Ještě 2 vozítka. Ještě potřebujeme jedno vozítko a ještě z toho nikdo neřekl, protože je čínský. A vy znáte všichni ty americké. Tak to bohužel je. Vyslovuje se to žurong. A já to asi vím, že se to žurong anglicky, ale vůbec netuším, jak se to přepisuje do toho českého pokusu vždycky o přepis té čínštiny, jo, to nevím. Co dál? Podobný schopnost je jako planeta Země v ročním období. Super. Roční období. Já vůbec nechápu, proč jsem sem jezdil normálně. To všechno, jste si mohli sednout normálně do hospody spolu. A mohli jste si to všechno odříkat. Podobná dotace. Podobná dotace, dobře. Takže já si napíšu. Víte, jak se říká marzovskému dnu? Sol, super. Marzotřesení, krásný. Super. Marzotřesení. Už nevím, kam se pak budu kreslit, jo? Jo, dobře, tak já si tady takhle udělám pomůžku, já to nevím napsat, jo? Super, super, k tomu pak se vlastně jsme se potřebovali dostat, takže desková tektonika. A to je škrtné. Únik atmosféry, jasně. To už tam máme trošku jako řídká atmosféra, vlastně pak už to tam máme všechny ty predispozice popsané. Takže to nebudu muset psát, že si propojíme pár slov dohromady. Ale děkuju, je to pravda. Permafrost. Permafrost. Tak pojďme ještě 5 slov a pak na to vítneme. Permafrost. Co to je? Trvalezrodná půda, super. Terraformace. Jo, science fiction už tady je. Tady já se napíšu, abych nám přijdu. Fakt si nejde. Protože na ní strávíme strašně času. Podpovrchová voda. Podpovrchová voda, dobře. Jak je rozdíl mezi podpovrchovou vodou a permafrostem? Ne? Podpovrchová voda může být chutná. Ve skupenství je ten rozdíl. Permafrost teoreticky nemusí být vody, ne? Prosím? Permafrost by teoreticky nemusel být vody. No z té definice, jako známe, ze Země musí být. Ale právě ten rozdíl, jak to permafrost je vlastně podpovrchová voda, akorát se to liší ve skupenství. A chtěl jsem se dobrat, abyste si všichni uvědomili, že tady se bavíme o kapalině a tam se bavíme o pevné fázi. Jo? Tapička. Tak jo, to jsou 2 slova, ještě 3. V kapilárách být může. Dostaneme se k dárským zákonu až. Pánec Hellas, dobře. Tak ještě 2. Retrográdní pohyb na obloze, ale to bude... Retrográdní, promiňte? Na obloze retrográdně se pohybuje zpětně, ne vlastně. To nevím. Při pozorování. To nevím. Já potřebuju to čísnou... Já to vysvětlím. Já jako geolog to potřebuji čísnou kladivem. Do těch dalekovodů se třískat kladivem nemůžu. Říkám mě odbočím, pardon, tak já... Takže to já neumím to vysvětlit. Když takhle za vámi je spousta lidí, kteří to budou mě krásně vysvětlit. Ale Marsovi měsíce mají tu zajímavost, že jeden z nich se pohybuje prográdně a druhý retrográdně. Taky jsem nevěděl. Tak
Můžu to tam dopsat, ale pak na to nezabalím žádný příběh, protože to nemůžu vysvětlit. Tak ještě 2 slova, pojďte. Chybějící magnetický pole? Máme tady někde magnetický pole, už tady máme magnetický pole. A děkuju. Kosmické záření. Kosmický záření, paráda. Na to myslím celou dobu, co jsme vešli sem do Skopce. Že tady jsme v bezpečí, jo. Kdyby náhodou se vyplo dneska magnetický pole a zmizela atmosféra, tak tady přežijeme. Tak co dál? Poslední slovo. Mě fascinuje, že se to nikdo neřekl, tak to řeknu já. To jsou složení atmosféry. Život. Vždycky, když máte Mars, tak musíte přemýšlet o Marťanech a musíte o nich povídat. Jo? Já se nechám nakonec. Tak máme hotovo, děkuji, že jste přišli a jste Ne, dobře. Ale tak začneme. Jo? Máme tady spoustu slov, které postupně zkusíme nějak propojit do příběhu, poškrtat je a vysvětlit si, jak spolu všechno tyhle věci souvisí. Začneme tady od toho, že Bůh války. Jo? Správně jste tu řekli, že Bůh války je proto, že je planeta červená. Co je červený? Krev. Přesně tak. A to jsou to oxidy železa. Jo? Souvisí to tam, akorát historicky lidi viděli krev, ne oxidy železa. Jo? Ta postupnost je trošku jinde. Proč má Mars červený povrch? Protože má hodně oxidu železa. Proč má na povrchu hodně oxidu železa? To byla voda. To s tím úplně nesouvisí. Je pravda, že došlo k tomu, jako je potřebný kyslík na to, aby to syrový železo zoxidovalo, vlastně zrezlo. A tam to potřebuje vodu. To zvládnete jenom s kyslíkem v atmosféře. Ale je to jako pravda, že samozřejmě ty oxidy železa, které máte na povrchu, tak jsou důležité. Ale proč má Mars na povrchu tolik železa? Kouknu na tu tabuli. Máme to tam schovaný pod jedním slovem. Země byla taky ve velkým bombardovaná, Merkur byl taky ve velkým bombardovaný, Venuše byla taky ve velkým bombardovaná, Měsíc byl taky ve velkým bombardovaný, já to nemám nic slovit. Všechny tělesa sluneční soustavy, na začátku, když vznikala sluneční soustava, tak vlastně docházelo k něčemu, čemu se říká jako heavy bombardment, což je období těžkého bombardování, kdy každý to těleso, co tady je, dostávalo obrovské množství zásob úplně všeho. Jo? No tak jádro není tekutý, aby se to nedochází tam k tomu. Při tom bombardování ty těžký kovy nahoru a nebylo síla, která by poslala dolů. Přemýšlíte správným směrem, ale není to tak, jak říkáte. Ale máte správný způsob jako uvažování, že se díváte, jak to souvisí s tím středem toho tělesa. Jo? Kdybychom si nakreslili Mars, jak mám kreslit vnitřek? Mám tam nakreslit hvězdičku? Co? Myslíte si, že uvnitř Marsu je velká hvězdička? Ne. Co bychom měli mít uvnitř Marsu podle vás? Nějaký koule. Jak ty koule budeme říkat? Jádro. Jo? Kdybych kreslil Země, tak bych měl nakreslit něco trošku jiného. Co bych měl nakreslit? Pardon, tohle by mělo být mnohem větší, jo? Tohle teď Země. Tady mám to jádro. Jak vypadá jádro Země? Je tekutý a pevný, jo? Máme tadyhle část, tahle je pevná a tahle je tekutá. Jak to víme? Seismické vlny, jo? Když tady já mám na povrchu Země nebo kdekoliv tadyhle zemětřesení, tak se vám rozletí seismické vlny. A máte 4 základní druhy seismických vln, P vlny, S vlny a 2 povrchové vlny. Ty teď ignorujte, jenom víte, že existují. P vlny umí projít úplně vším, je úplně jedno, čím běží. S vlny neumí projít kapalinou. Takže já, když budu mít tadyhle stanice na druhé straně, budu měřit pohyb seismických vln, tak si všimnu, že S vlny mi jdou jenom takhle. A tady je oblast, kam mi S vlny nikdy nedojdou, protože je pohltí kapalina. Na Marsu se zdá, že tohle to není. Jo? Mars má jenom jedno velký pevný jádro a není tam ta kapalná složka. Ale když jsme to nesouvisí s tím železem, jenom jsme do toho zabředli, tak se to snažím vysvětlit. Co je tadyhle okolo jádra? Plášť. Super. A co je nad pláštěm? Kůra. Super. Tak a teď se vrátíme k tomu, proč je kůra Marsu bohatá železem. Kde je železo na Zemi? Kam se nám většina železa poděla? Země na začátku
rozstavená, že prostě potom vyplavila a tím pádem to železo těžký prvky šly jakoby gravitací do hloubky. A na Marsu to nebylo a tím pádem zůstalo. Je to tak. Mars byl taky na začátku rozstavený. Akorát v Marsu se stala jedna nepříjemná věc. Která to je? Dynamo efekt zastavil. S dynamem to nesouvisí. Dynamo zrovna není to, co by přitahovalo železo. Tady správně zaznělo, to je gravitace. Takže vy, když rozstavíte to těleso, tak vám samozřejmě těžké prvky mají tendenci se usazovat směrem do středu toho tělesa. Jo? Proto uvnitř Země máte hlavně železo plus spoustu jiných dalších těžkých kovů, ale železo tam je prostě absolutně jako většinový. Na Marsu na začátku byla ta planeta taky komplet rozstavená, protože že proč se rozstavila, protože když máte to těleso, jsou obrovitánské srážky, spousta kinetické energie se přeměňuje na tepelnou energii a vy to začnete tavit. Jo? V čem je Mars jiný než Země, aby se tohle, aby všechno železo se nedostalo do středu toho tělesa? Odstředivá síla s tím zpětá není, muselo by se to točit strašně rychle, aby ta centrifuga fungovala přesně, to těleso by se rozstřelilo. A to magnetické pole, ne? Magnetický pole s tím nesouvisí. Magnetický pole, souvisí s tím, že aby vám vzniklo magnetický pole, tak potřebujete mít tady vrstvičku kapalnou. Protože v této kapalné vrstvě, to je ten důvod, kde vám, nebo to místo, kde vám na Zemi vzniká magnetický pole, že máte pevný jádro, okolo máte kapalné jádro a oni se každý točí trošku jinak. Tadyhle se nějakým způsobem, není to můj obor, jestli se to bojím vysvětlovat, jestli tady někdo mluvíte magnetismu, tak ty si taky chytněte uši, jak chvilku neposlouchejte a pak dám signál, zase můžete. Tadyhle ale dochází vlastně ke konvektivním nějakým prouděním, jo? Se to tady všude takhle hejbe, ty hmoty, co tady jsou, kvůli teplu. A jak k tomu dochází, tak vám tady vznikají indukované elektrické proudy, které dávají vzniku indukovaný magnetickým poli a máte magnetický pole. Když na Marsu, ale víte, že tohle to už není, tak tam není nic, co by dělalo to magnetický pole dneska. Historicky Mars měl magnetický pole, dostaneme se k tomu, ale dneska už to neslyší. Ale nicméně souvisí to s tím, proč je Mars červený. On je menší, takže tam je menší gravitace. Přesně tak. Je menší, má menší gravitaci a ještě druhá věc je ta. Já kdybych si tady uvařil čaj a udělal jsem si obrovitánský hrnec čaje a udělal si malinkatý hrneček, co mi vychladne rychle? Ten malinkatý. Takže vám samozřejmě Mars mnohem rychleji než Země začal chladnout, což znamená, že ta fáze, kdy to bylo celý rozstavený a to železo se mohlo vlastně usazovat skrz ten rozstavený magmatický oceán, tak bylo mnohem kratší. Jo? A v ten moment ne všechno železo se, nebo ne všechno, na Zemi taky to všechno železo nedokázalo, ale tak velké množství železa se nedokázalo usadit dovnitř toho tělesa do středu a mnohem víc ho zůstalo vlastně při povrchu. Jo? Takže velikost toho tělesa je strašně důležitá s tím, proč je vlastně Mars červený. Merkur je ještě menší. Prosím? Merkur je ještě menší. Je, akorát nemá zase tu nevýhodu, že se nachází v jiné části sluneční soustavy, kde měl na začátku ke vzniku jiný prvky trošku složení. A Merkur hlavně zažil strašně nepříjemnou věc, on jednoho krásného dne, když se sformoval, tak se do něj napálila nějaká obrovská planeta Simála, která vymazala valnou většinu jeho kůry, vaporizovala ji do okolí. A proto vy, když se podíváte na Merkur, tak Merkur má asi takovýhle jádro. Jo? Má vlastně obrovitánský jádro ve srovnání s ostatníma tělesama ve sluneční soustavě. A je dost možný, že ten prapůvodní povrch byl vlastně vaporizovaný tou obrovitánskou srážkou. Jo? Takže Merkur je v tomhle strašně atypický těleso. Je to krásný, co? Když v té sluneční soustavě máte všechny ty tělesa jiný a dělají strašný bordel v tom. Jo, vítejte ve světě planetologie. Tak jo, můžeš škrtnout červenou? Jo? Jak dlouho nám to zabralo? Vidíte, kolik máme slov? Doufám, že nechcete být brzo doma. Tak na co jdeme dál? Ještě boha války můžeme škrtnout, jo? Ale terestrická teda super, to děkuju, že jste všichni, že víte, že má kamenitý povrch. Je to mimochodem ten důvod, proč mě to baví. Kdyby to byl plynný povrch, tak se to nedá s tím kladívkem a já o tom nic nevím. Takže je to ten důvod, proč já tady povídám o Marsu. To, že je přibližně poloviční ve srovnání se Zemí, k tomu se budeme hodně vracet, ale pamatujte si na to, že to má ten důvod, proč Mars vlastně byl schopný rychleji než Země vychladnout a proč má Mars menší gravitaci, než má Země. Víte někdo, jak má přibližně Mars gravitaci? Třetinovou. Jo, ve srovnání se Zemí je přibližně třetinová. Tak. A teď od té gravitace můžeme udělat krásný oslý můstek a dostaneme se k té atmosféře, kterou tady někde se snažím rychle najít. Tady je řídká atmosféra. Proč má Mars řídkou atmosféru?
No, protože má malou gravitaci a ještě ji nechránil magnetický pole. Kosmický záření rozpůl. Je to jedna z věcí, která se strašně dlouho vlastně říká a vysvětluje. A pár let zpátky, to je ten důvod, protože já se k tomu snažím dostat, vyšla zajímavá studie, která říká, že Mars vlastně o svou atmosféru, ano, přichází o ní neustále interakcí s kosmickou radiací a slunečním zářením, která v podstatě si představíte, že tady mám atmosféru, tady někde mám slunce a ono neustále vysílá své paprsky, tak tady máte nějakou molekulu, kterou když ten paprsek zasáhne, tak ji rozstřelí. A tenhle ten jeden plyn, co vám vznikne, tak je docela lehké, je schopný vlastně utéct z toho gravitačního působení a Mars tak pomalinku přichází od svou atmosféru. Nicméně pár let zpátky vyšla nová vědecká studie, která říká, že možná tato úvaha není úplně správná a že Mars o svou atmosféru přišel trošičku jinak. Tušíte někdo, jak? Beru si modrou fixu, to něco znamená. Voda. Jo. Dneska se spekuluje o tom, že možná Mars stále valnou většinu těch plynů, které v atmosféře jeho původně byly, tak stále má. Akorát se nám stalo to, že ty plyny se dokázaly navázat do kůry Marsu. Jo. Protože, přemýšlím, jestli tady někde kolem sebe rychle vidíme sám, nevím. Máte spoustu šutrů na této planetě, který na první pohled berete jako pevný kamen, ale vlastně oni v sobě obsahují obrovitánské množství vody. Stejně tak vápenec má v sobě obrovitánské množství oxidu uhličitého, zachyceného, je to pevná forma. A dneska se spekuluje, že vlastně některýma chemickýma procesama se možná stalo to, že spousta těch plynů z atmosféry vlastně byly navázaný do kůry Marsu a jsou tam do dneška uloženy. Jak je možné, že Země, na které tyhle procesy běží taky, jak je možné, že ona ty plyny je schopná uvolňovat a o všechny jsme nepřišli? Prosím? Je stále geologicky aktivnější. Je geologicky aktivnější a právě potřeba, abyste byl konkrétnější v čem přesně. Endogenní procesy jsou mnohem výraznější. Já jsem se chtěl i zeptat na uklidňování, jestli u Marsu vůbec ještě dochází k němu, nebo jestli už je z tohohle hlediska spíš stabilní. Bonus. Mám dělat, že to tam bylo od začátku. Potřeba, abyste vyjmenoval jeden konkrétní endogenní proces. Souvisí s tím, vede k odplňování, akorát, že jo, kdybyste měl vulkanismus, tak co děláte, tak budete mít tady sopku, která ona furt chrlí nějaký sopeční plyny. Ty sopeční plyny se tady časem ukládají a tady se nám takhle hromadí. Jak je dostanu znovu po tu sopku? Tektonika, potřebujete k tomu přidat ještě jiný slovo. Tektonika není to, co chcete říct. Pohyb tektonických desek, nebo litosférických desek. Tektonika je, když já vemu tuhle fixu a zlomím jí vejpu, tak je to tektonika. Prostě je to nějaká jako něco zlomení. Ale ten proces se jmenuje desková tektonika. A na Zemi vlastně dochází k tomu, že se vám ten povrch neustále pohybuje. A neustále se vám ty litosférické desky zasouvají pod sebe. Jo? Nebo se sráží a vykladujou se. Nicméně, ale když dochází k tomu, že se vám ta jedna litosférická deska zasune do hlubin, tak ona samozřejmě s sebou nese i všechny tyhle ty navázané minerály s tou vodou. Máte jako v dílčím aspektu pravdu, přemýšlím, jak se do toho nezamotat. Konvektivní proudění jako takový je způsobovaný teplotním rozhraním mezi jádrem, tady mám dvě jádra, jádrem a pláštěm. Takže tady jádro produkuje spoustu tepla, vám tady vzniká konvektivní proudění, který sviští tímhletím směrem a takhle to zahřívá. Jo? To způsobuje, že se vám tady oslabuje litosférická deska. To znamená, že se vám tady ta litosférická deska praská, vám tady vzniká obrovitánské množství magmatu, který se dere na povrch a tady vám vzniká nová oceánská deska. Ona jak vzniká, vy tam furt něco tlačíte, tak ta deska má tendenci se rozklenovat do strany. Jo? Proto když se podíváte na Island, tak to jde od sebe. To je to, kam se snažíte vyrostat. Jo, určitě. Dneska se zdá, že ten hlavní důvod, proč nám běží desková tektonika, je ten, že tahle ta deska, která se zasouvá, která mimochodem je pak někde, že tady takhle, tak ona je tadyhle v té části těžší a ona vlastně táhne za sebou tuhle tu část. Takže ty oba dva procesy spolu souvisí. Oba dva přispívají k tomu pohybu litosférických desek, ale dneska si myslíme, že ten hlavní je to zatahování do hluby. Proč tomu je?
Protože tady, když máte sopečnou činnost, tak vám tady vznikne čedič, který má hustotu 3 gramy na centimetr krychlový. A vy, když ho začnete míchat s vodou, tak se vám mění na hořklivý černý kamen, který se říká eklogie, který má asi 1,5krát větší hustotu. Takže ta kůra je tady najednou mnohem těžší. Co je důležitý, tak ona je natolik těžší, že se najednou dokáže ponořit do toho, na čem plavala. Představte si, že stojíte na vodu a v určitý moment ten vor zatížíte, takže se potopíte. Jo? A k tomu tady dochází. A k čemu já jsem se chtěl dostat, když to založíte do vody, tak samozřejmě zvýšíte teplotu a tlak a vám ta deska začne se tavit. Když to uděláte, tak vám tyhle malinkatý prevíky modrý začnou unikat a vola máte ten mechanismus, jak ten plyn vystřelujete zpátky, protože že vám tady tyhle malý prevíky se dostanou do magmatu, říkáme jim sopeční plyny a když dojde k výbuchu sopky, tak vám takhle udělají to mračno a ten koloběh běží. Na Marsu nemáme deskovou tektoniku. Proč nemáme na Marsu deskovou tektoniku, jestli máte několik dní, já s váma rád o tom budu povídat? Můžeme se spokojit s tím, že tam není dneska, jo. Ale je to ten možná důvod, že vlastně dochází k tomu, že nám se ty plyny hromadí v té kůře, ale už tam není ten mechanismus, který by je zase vypouštěl zpátky, jo. Takže to, že má Mars dneska řídkou atmosféru, tak vlastně nutně nemusí úplně souviset s tím, že nemá magnetický pole. Ono to pomáhá, ale ten hlavní mechanismus, jak Mars mohl přijít o svou atmosféru, tak může být vlastně to, že ty plyny uložil do své kůry a tam jsou zamčení, protože není způsob, jak je přetavit a poslat je vlastně zpátky jako ven. Jo? Jaký to má dopad z pohledu jako terraformace? Z pohledu terraformace, povězte mi, jak dlouho plánujete pobíhat po této planetě? Mají oko, nemusíte být přesný, jo? Máte tomu ještě 300 let? Jo? 3 miliony let? 300 milionů let? Pohled je totiž ten, že když se budeme bavit o té terraformaci, tak je strašně důležitý časový měřítko. To, že já na Marsu rozpustím polární čepičky a všechno to pustím do atmosféry a vím, že jakož nemám silný magnetický pole a mě se ta atmosféra zničí za 50 000 let, teď jsem si to číslo vymyslel, do 100 000 let. Z pohledu člověka vám to úplně jedno, 100 000 let tady běhat určitě nebudeme. Jo. Samozřejmě, když se budete na to dívat, jako jestli chcete osídlit Mars s životem a je vám jedno, jaký druh pak tam bude, tak vás to začne trápit a musíte nad tím přemýšlet. Takže tam je ten rozdíl mezi tím jako lidským měřítkem, kdy máme problém plánovat, co bude za rok, na to, že jako plánovat, co bude za 100 000 let nebo miliony let. Jo. Takže z pohledu terraformace pro nás momentálně, když se budeme držet v nějakém jako časovém úseku, na který jsme zvyklí, tak budeme se tvářit, že to vůbec nehraje roli. Když se budete jako bavit o dlouhodobém rozsejvání života po vesmíru, tak to nějaký vliv bude. Jo. Tak, to máme? Určitě. Je to vlastně porovnání za atmosféra Mars a Země. Jak je to s Venuší v tomhle porovnání? Venuš je absolutní peklo. Venuš má atmosféru, která, já teď si nepamatuju to číslo, přesně abych vám dal v atmosférách, ale je to stejně, jak když se ponoříte do hloubky 1 kilometru pod hladinou oceánu. Takže ten atmosférický tlak je tam obrovitánský. Na Venuši je atmosféra tvořená 91,90. Děkuji. Spíš jako tento mechanismus, jak tam teda vlastně... Chci se k tomu dostat. Na Venuši vlastně atmosféra je tvořená hlavně z oxidu uhličitého. A vy, když se podíváte, tak tam vidíte všude jenom oxid uhličitý. Co je zajímavé na povrchu Venuše? Tak já, když bych si nakreslil, díváte se na mapu Venuše, jo? Když se podíváte na mapu Marsu, tak si všimněte, že úplně všude mám nějaký výpadný kráter. Tady umí to Hellas, a tady mám zase spoustu malinkatých výpadných kráterů, tady mám takovou nějakou čáru, tady mám Tarsis. Jo? A když se podívám na Venuši, dělám si ten samý obrázek. A budu se dívat, kolik je tam kráterů, a jak jsou velký. Stále to přežený. Venuše je mnohem větší než Mars. Takže na první pohled si asi řekneme, že tam je něco divného. Tady nemám skoro žádný krátery. Co si tak dneska myslíme je to, že Venuše z nějakého naprosto obskurního důvodu jednou za uherský rok, a v tomhle uherský rok znamená nějakých 600, 700, 800 milionů let, možná miliarda let, se přehřeje natolik, že se vám celý povrch přehoupne. Celý povrch je najednou zničený a dochází k masivní sopeční činnosti. Jsou dvě úvahy, jak tomu dochází. Buď vám ten povrch se vlastně jakoby propadne do magmatického oceánu. Má to být z toho důvodu, protože Venuše taky nemá deskovou tektoniku jako Země, takže tam dochází k tomu, že vy máte popličku a pod ní se hromadí teplo
A když něco zahřívá, tak vám tady vzniká obrovské množství magmatu. To magma má menší hustotu než ty horniny, které jsou často nad tím. Takže v určitý moment dojde k tomu, že vám vlastně se může ponořit celá ta kůra do toho magmatického oceánu, ono co stane všude. A nebo dojde k tomu, že vám to vlastně někde začne praskat, vám vznikají trhlinky a začne masivní vulkanismus, který to celý zaleje. Tak nebo tak, vám to do atmosféry pošle obrovitánské množství sopečných plynů. A to je ten důvod, proč si myslíme, že má Venuše tak hustou atmosféru. Protože vlastně ten masivní vulkanismus, který tam je, tak je schopný vždycky vypumpovat jako velké množství sopečných činností. Sopečných plynů. Jak je možné, že má Venuše tak masivní vulkanismus ve srovnání s Marsem? Povídejte. Jsou ty planety stejné? Já to mám. To nevíme. To nevíme, protože na Venuši jsme neumístili nikdy z seismometra, aby jsme se koukli, jak to tam vypadá. V čem je hlavně Venuše jiná než Mars? Je mnohem větší. Venuše je stejně velká jako Země, vzhledem k tomu, že víte, že tady sopky bouchají jako neustále, tak na Venuši by vlastně taky, že bude mít podobné množství tepla, takže tam musí docházet k masivní sopečné činnosti. Země má deskovou tektoniku, což je naprosto skvělý způsob, jak můžete ochlazovat to těleso. Když to Venuše nemá, to znamená, to teplo se tam musí hromadit a časem prostě se uvolní v nějakém masivním tom. Takže Venuše to má pravděpodobně kvůli tomu, že nemá deskovou tektoniku a že tam dochází k masivní sopečné činnosti. Jestli se chcete zeptat, proč Venuše nemá deskovou tektoniku, odbočím, nebojím se toho. Dneska se spekuluje o tom, že vlastně nejdůležitější věc pro udržování deskové tektoniky, vyjma toho vnitřního tepla, tak je existence kapalné vody. Protože kdyby nebylo kapalné vody na povrchu, tak vám nebude docházet k přeměně těch minerálů, toho čediče na eklogy. Tahle ta změna zvyšuje hustotu těch minerálů nebo těch hornin a pak vám se to může ponořit do té hloubky. Takže právě tady možná jsme zatím krásně jako situaci, že na Zemi máme přírodní podmínky pro existenci kapalné vody, protože máme správný atmosférický tlak, jsme správně daleko od Slunce, to pomáhá deskové tektonice, která to udržuje a zajišťuje dlouhodobou obyvatelnost této planety, což potřebujeme k tomu, aby jsme se z těch tělných malinkatých organismů za ty miliardy let vyvinuli něco komplexního, co můžete vidět dneska všude kolem nás. Jo? Ještě se zeptám, jakou roli hraje erozivní činnost na té Venuši, co se týká těch kráterů, se tam může nějak ovlivnit nebo ne? Může částečně degradovat, nicméně, že nejefektivnější erozivní agent na jakékoliv planetě je kapalná voda, která dokáže všechno unášet, ničit a přenášet. A na Venuši mít nemůžete. Tam máte hustou atmosféru a že tam bude foukat vítr. Ale, že jo, jako... Chemicky by to... Zase, u chemických procesů, když si nad tím zamyslíte, jaké jako chemické procesy běží na Zemi, v čem běží valná většina chemických procesů? Ve vodě. Zase potřebujete mít kapalnou vodu na to, abyste mohli něco rozpouštět nebo něco obsazovat. To se připomíná kyselina sírová, vlastně v té ovzduší, když asi... Je, ale ona tam je a není, je to takový trošku vtipný. Slyšeli jste určitě, že na Venuši prší kyselina sírová? Jo? Přemýšleli jste někdy nad tím, jak prší kyselina sírová na Venuši? Jaká je teplota na povrchu Venuše? 460 stupňů. Je kyselina sírová kapalná za teploty 460 stupňů? Není. Jo. Takže ono sice ano, na Venuši prší kyselina sírová, ale prší mezi 50 až 45 km. Takže když budete na povrchu, tak nemusíte mít deštník, protože ona se dávno vypaří a furt se tam jako točí. Jo. Pardon, možná ty kilometry jsou trošku jiný, ale jde o to, že ta oblast, ve které jsou malinkatý kapičky aerosolu, které padají dolů, tak je vlastně strašně vysoko v atmosféře a na povrch se nedostanou, protože je tam moc teplo. Takže na Venuši spíš můžete mít jako erozivní činnost tu, že vám bouchne sopka a ta láva to něco překryje. Ale to pak právě přesně vlastně běží tím směrem, co jsem vysvětloval, že ta sopečná činnost tam musí být jako masivní, aby tohle umožňovalo. Trošku jsem se teď ztratil, se přiznám. Byli jsme u té atmosféry, jo, protože řídka. Jo. Takže možná, víte, jenom ještě než se škrtnu, z čeho je složená atmosféra Marsu? Hlavně oxid uhličitý, jo. Ale magnetický pole už jsme trochu nakupli. Mars kdysi dávno měl magnetický pole a dneska už ho nemá. Zase, proč mohl mít kdysi magnetický pole, dneska ho nemá? Protože dřív byl Mars mnohem teplejší, to znamená, že tady okolo mohlo být nějaký kapalnější jádro.
nebo tady mohlo docházet k tomu, že třeba ta celá oblast byla nějaká rozstavená a tady docházelo k nějakému pohybu, který dávalo vzniku těm indukovaným proudům. Tím, jak Mars chladnul, tak samozřejmě vám tady narůstá to železné jádro vevnitř a v určitý moment vy magnetické pole prostě vypnete, protože už tam není nic kapalného, v čem by to mohlo vznikat. Nebo ta tloušťka té kapalné vrstvy už není dostatečná, aby generovala silný indukovaný elektrický pole, který udělalo to magnetické pole. Jo? Co já tady chci říct, víte, jak to víme, že měl Mars magnetický pole? Je zapsaný do těch hodně, přesně tak, to je to krásné slovo. Když byste se koukli zase na povrch Marsu, tak na Marsu můžete vidět různě velký krátery. Jo? Některé velké krátery, když se na ně podíváte, tak mají v sobě zaznamenaný, že tady je sever, tady je sever, tady je sever, protože tam mají horniny, které si uložili v sobě, když vznikaly, když utuhávaly, tak mají v sobě malinkaté částečky, takzvané ferromagnetické částečky, a oni si zapamatují orientaci magnetického pole, když uloží, když se utuhnou. Jo? Ale některé jiné krátery to nemají. Tak někoho napadlo OK, tak já zkusím určit stáří těch kráterů, který mají to magnetické pole zaznamenané, jak těch co nemají. A přišli na to, že někde okolo 3,9 miliardy let je hranice, kdy všechny krátery, které jsou mladší než 3,9 miliardy let, tak už nemají ten záznam a všechny ty, co to mají předtím, tak to mají. Takže to je hezká ukázka toho, že Mars někdy v této době musel přijít o své magnetické pole a od té doby se začaly odehrávat ty procesy s kosmickou radiací, ztrátou atmosféry a začal se Mars jako dramaticky rychleji změnit. Jo? Tak, můžu škrtnout magnetický pole nebo ještě nějaký dotaz k němu? To, že nemá Mars magnetický pole a hustou atmosféru, tak vás samozřejmě dneska trápí, protože terraformace, když jsem se tady jednou mohl s tím zaoperovat. Trápí vás to, protože dostáváte velký dávky kosmického záření, když jste na povrchu. A pak, když byste náhodou chtěli po povrchu Marsu obsat nějakou delší dobu, tak se doporučuje zakopat se 2 metry pod povrch. Nebo si postavit základnu a pak na ní nahrnout 2 metry okolo těch šutrů, protože vás ty šutry budou chránit před tou dopadající kosmickou radiací. Jo? Jestli někdy sníte, že budete běhat po povrchu Marsu, který bude terraformovaný, kolem vás porostou ty mechy a všechno bude krásný, tak na to zapomeňte, protože nezapnete nikdy magnetický pole a vždycky budete dostávat dávky radiace. Je mnohem pravděpodobnější, že lidstvo bude žít v podzemí v nějakých obrovitánských lávových tunelech, které natlakujou a uděláte si umělé osvětlení. A nebo science fiction o tom sní samozřejmě dlouho, jelikož Mars má obrovitánské množství impaktních kráterů. Tak když budete jako velký optimisti, tak já si samozřejmě vymyslím, že si tady udělám střechu, která bude mít pár metrů, třeba 5. Tady si postavím svý městečko. Jo? Ten kráter může mít třeba 250 km, když budu jako velký science fiction snílek, že jsem schopný zastřešit takovou stavbu. A v ten moment vy můžete žít vlastně ve velkých kráterech, které natlakujete. A nevím, jak často vyjíždíte za hranici České republiky nebo třeba plzeňského regionu. Tak jako se jenom dostanete k tomu, že můžete mít propojovaný krátery a vlastně celé snídení o terraformaci nemusí být jako posídlená ta planeta jako Země, ale můžete mít jenom enklávy prostě uvnitř kráteru nebo v podzemí, ve kterých budete bydlet. No? Ale jak to bude, samozřejmě netuším, je to na vás, jak to vyzkoumáte a co daňový poplatník bude chtít zaplatit, tak jako tak to bere. Tak, na co jdeme dál? Tady kouknu kosmický záření, teda taky škrtnou. Tam asi už není. Jo, kosmické záření a gravitace spojím dohromady. Ještě zase se vskočím k terraformaci. My strašně sníme o tom, že jednou budeme na povrchu Marsu žít a úspěšně bydlet. Ale do dneška nikdo neví, co udělá kosmický záření a hlavně snížená gravitace s tím, jestli se člověk může rozmnožit. Nikdy se nezkoušel rozmnožit jinde než na Zemi, kde všichni žijeme v pozemské gravitaci, v 1G. Všechny procesy, které běží v našem těle, tak jsou optimalizované na pozemskou gravitaci. A nikdo neví, jestli jsme schopní, nemyslím těch pár minut, co zasnete a užijete si trochu srandy, ale pak ten proces, který běží vlastně v ženském těle, tak všechny ty procesy jsou zase vázané na gravitaci a nikdo neví, jestli jsme schopní mít prostě zdravé dítě na jiném tělese. Napadá vás, pojďme to zkusit. Zní to krásně. Praxe je taková, že takovýhle experiment vám neschválí žádná etická komise, takže i kdyby byl někdo dostatečně šílený, že řekne, že pošle ženskou otěhotnět na mezinárodní stanici, zase za peníze daňových poplatníků,
tak vám to žádná etická komise neschválí, takže takový experiment řízený nikdy se nestane. Samozřejmě, když pošlete na Mars dostatečné množství lidí, tak oni dřív nebo později zasnou a udělají si to po svém. Takže pak to časem, jako když budete mít správně velkou populaci, tak k tomu jako dojde. Samozřejmě státní agentury přemýšlí, jak to jako vyřešit a třeba přemýšlí nad tím, že by se posílali neplodní, nebo by se sválně jako udělalo to, aby vlastně nemohli mít děti, aby tomu nedošlo. Ale s rozvojem medicíny to někdo časem udělá, že my si tu odpověď dozvíme, jenom to bude trvat. A když sníte o terraformaci, myslete na to, že nevíme, jestli to vlastně jako bude jako po té fyziologické stránce. Jo? Jestli my tam můžeme, jestli to nebude Mars nejdražší důchodák na plánu jako ve vesmíru. Tak jo, tak jdeme dál. Na co skočíme? Dichotomie. Ale jestli jste někdy víte, jak vypadá Mars, mají oko, tak rychle nakreslím. Zase jo, tady si uděláme takhle roztažený Mars. Tady máme obrovitánskou soupečnou provincii Tarsis, což je, představte si bradavici, která má asi 6 000 km a 5 km na výšku, která prostě leží v té části Marsu. A když byste se podívali na povrch Marsu, tak si všimnete, že tady v té části se takhle nachází taková zdánlivě jako přechod. Tady je kráter, tady vede někudy takhle. A všechno, co je na jih od toho kráteru, tak leží strašně vysoko. Na jih od téhletý hranice, ne kráteru, omlouvám se, tak leží strašně vysoko, několik kilometrů vejš než to, co se nachází tady. A máte tady velké množství impaktních kráterů. Tahle ta část leží několik kilometrů níž, než je střední hladina Marsu. A máte tady pár impaktních kráterů. Logicky tohle musí být mnohem starší než tohle. Jo? Jakmile máte rozdíl mezi impaktních kráterů, čím víc kráterů máte, tím víc času potřebujete, aby vás něco zasáhlo. Jo? Když se pak podíváte ještě pořádně, tak si všimněte, že tahle obrovitánská bradavice není přetnutá tou čárou, ale ona ji pokrývá. Takže dichotomie, když se zamyslíte, co musí být starší, jestli ta tabule nebo podlaha, tak samozřejmě starší musí být ta podlaha, protože tu tabule bych nebyl schopný vůbec stavit. Jo? Takže stejně tak Tarsis musí být mladší než tahle ta hranice, která se tam nachází. Dichotomie je tak vlastně termín, kterým označujeme to, že polokoule Marsu jsou strašně divní. Severní je tvořená nížinama, má málo impaktních kráterů, jižní je tvořená velkým množstvím impaktních kráterů, ale hlavně je vyšší. Jo? My do dneška nevíme, proč to tak je, ale víme, že to je ta nejstarší věc, co na povrchu Marsu můžete spatřit. Takže když Mars začal vznikat, tak z nějakého důvodu došlo k něčemu, co způsobilo, že vlastně vznikly dvě naprosto rozdílné polokoule této planety. Kdybyste náhodou dneska rozlouskli u piva nebo u kávy, u čokoliv, proč to tak je, jak vám slibuju, že budete mít skvělý článek v Nature, nejvíc prestižním vědeckým časopisem, co na této planetě je, protože na to ještě nikdo nepřišel a neexistuje na to jako široce přijímaný nápad, proč to tak je. Někdo vysvětluje, že třeba Mars zažil několik katastrofických srážek, které vlastně vyhoblovaly tu severní polokouli a snížili. Někdo říká, že tady někde v hlubinách mohlo dojít k nějaké hustotní nehomogenitě, která způsobila, že se vám tady víc prostě jako třeba sopečná činnost rozdělala, ona to vyboulila, vyklenula. Jo, těch možných vysvětlení je víc, ale žádný není široce přijímaný a vlastně pro žádný nemáme jako věrohodný důkazy, aby jsme řekli, ano, tak to prostě je. Tak si jenom pamatujte, že dichotomie označuje dvě rozdílné polokoule na povrchu Marsu. Tak, když už jsem si nakreslil to Tarsis, nebo tu Tarsis, já nevím, jak to skloňovat. To dichotomie, ten předpokládá, že nemohou být na té severní polokouli oceán. Tam by pak ty krátery nemohly být, že jo? Je to tak? No. Je to tak? Chtěl jsem se k tomu za chvilku dostat, ale klidně přeskočíme Tarsis. Samozřejmě, když máte tady kopce, a tady máte nížinu, a vy, když se podíváte, máme to tady dokonce i napsaný, máte tady koryta, když se podíváte, tak tady všude se takhle nachází síť koryt, která logicky běží z kopců dolů. Jo? Ty koryta můžou být fakt obrovitánské. Tady máme Valles Marineris třeba, který takhle tady pak se rozlejvá. Ty koryta svědčí o tom, že tam něco teklo, to něco si valná většina lidí myslí, že to je voda. Jsou dva druhy koryt, jednou se říká outflow channels. Představte si, že vám tady u Plzně praskne kus země, vyvalí se množství vody, který třeba, teď si to číslo vymyslím, dá třeba 1000 Amazonek. A
a odteče do Německa a všechno vezme cestu sebou. Jo? Tak k tomu došlo z nějakého důvodu tady, prohnalo se to Valles Marineris a vyteklo to sem. Pak tomu došlo tady, pak tomu došlo tady, pak došlo tady. Jo? Těch víc katastrofických výlevů z podzemí, obrovitánského množství vody bylo jako víc, bylo jako docela dost. No a pak máte tyhle ty koryta jinde. A když se na ty koryta podíváte, bych je nakreslil správně, tak oni vypadají nějak takhle, jo? S tím, že tohle je z kopce dolů. A to na první pohled vypadá jako řeka, jo? A samozřejmě platí, že čím jste dál, nebo více k jihu, tak tímhle jsou ty korytka menší, jo? Některé tyhle ty koryta začínají v takovýchhle dírách, což svědčí zase o tom, že se voda dostala z podzemí. Ale jiný ty korytka se na konci rozbíhají do tak malinkatých věcí, že v podstatě se na konci už nejsou ani vidět. Jo, říká se tomu, že na zemi Rhôny, znáte to spolí, když začne pršet, tak to prostě všechno spláchne, dělá tyhle ty. Takže to svědčí o tom, že na Marsu muselo pršet nebo sněžit a ta voda táhla na obrovský ploše. K čemu já se chci dostat? To teda znamená, že ta atmosféra nebyla vždycky řídká, ale mohla být i si dávno hustší, nevíme vůbec jak dlouho. Jestli to bylo pár set tisíc let, pár milionů let, miliarda let, zatím dneska nikdo vlastně jako pořádně netuší. Spíš si myslíme teda, že to je jako kratší úsek než delší. Ale k čemu se chci dostat, abych navázal na ten oceán, když víte, že tady bylo obrovitánský katastrofický povodně, který hnali velké množství vody na sever, tak samozřejmě se nabízí otázka, hele, já když ty vody budu mít fakt hodně, jo? Nemohlo mi tady vzniknout třeba oceán, jo? Nebo nemohl oceán být třeba takhle, když ty vody bylo fakt hodně. Jo? Je spousta článků, který říkají, že to je možnost. Jsou články, které vám tady ukazují, že tady mohlo být třeba linie pobřeží. Máte články, které říkají, dobře, tady dokonce máme třeba vidět, že máte kus sedimentů, které jsou jako udělají takový krásný jako proud. Představte si kýbl se špinavou vodou, kterou vylejete na asfalt a uděláte prostě takový ten proud. A některé ty proudy jdou do kopce. Jak je to možné, když uděláte tsunami, takže ta tsunami je schopná vyšpouknout vodu do kopce. Jo? V Japonsku by vám mohli vyprávět o tom. Jo? A právě se spekuluje, jestli tam ten oceán nebyl, jestli a furt se jako snažíme hledat další a další doklady. Já když jsem začínal v tomto oboru před nějakýma, no, 10-15 lety pracovat, tak bylo mnohem méně vědců a vědkyní, kteří věřili v to, že na Marsu kdysi oceán byl, s časem to množství narůstá. Takže, protože roste množství jako důkazů, který proto nepřímo svědčí, ale tím si nejsme jistí. Co je důležité vždycky si pamatovat? Jak je starý Mars? Mají oko, nechci to na den. 4,5 miliardy, jo? Kdyby tenhle oceán byl na povrchu Marsu třeba 300 milionů let, tak je to fakt dlouho, jo? No tam mohl být miliardy let, nebo tam mohl být 50 milionů let. Pak mohlo dojít k tomu, že jakož Mars má řídkou atmosféru, ten oceán mohl zmizet, jo? Oceán nebyl. Jenomže je samozřejmě jako divný, aby se všechna ta voda tady vyvolala ve stejný čas. Ono dokonce, když se budete dívat na stáří těch jednotlivých kanálů, tak o tom nic nesvědčí. Takže mohlo dojít k tomu, že se vám vyvalila voda, vzniknul vám oceán nebo moře, ať už to budete nazývat jakkoliv. On zmrznul, vysublimoval, zmizel a za 100 milionů let tady praskla země a vzniknul vám oceán. On vysublimoval, zmizel, za 50 milionů let vám tady praskla země a vzniknul vám oceán. Takže Mars nemusel mít oceán, ale dost možná měl oceány. Jo, protože tadyhle to stáří těch obrovských kanálů je různý, je v několika miliardách let. Tak je divný, aby tady bylo dlouhodobě jedno obrovitánské těleso. Jo. Je možné, že se tenhle proces opakuje. Druhá věc je ta, že Mars měl oceán, nutně nemusí znamenat to, že to byl oceán, jaký si představujete tady ze Země. Mars má totiž dlouhodobě řídkou atmosféru. Když vylejete vodu v řídké atmosféře, tak ona udělá co? Zmrzne. Takže ten oceán mohl mít vlastně ledovou krustu a mohl to být, jako když si představit, jako obrovitánská ledová čočka, která měla tekutý jádro, jo? Nebo pardon, pod tou vrstvou ledu mohlo být něco tekutého. Nebo tam mohlo být bahno, který bylo schovaný pod tím. Přemýšlí se takzvaně obahený oceán. Takže to nemuselo být úplně to, co si představujete ze Země, plachetnice a jedu si po Marsu. Ale mohlo to být vlastně mnohem víc, jako byste byli v Arktidě. Jo, akorát s tím, že by ten let vlastně nikdy neskončil. Tak na to myslete, že vlastně jako pod tím slovem oceán se skrývá spousta různých věcí a my vůbec netušíme, jako, která z nich to byla, pak, že tam vůbec ten oceán byl. Jo? To ještě furt je předmětem vášnivých
vědeckých diskuzí. Oceán dobrý, nebo ještě? Ještě nevím, jestli se můžu zeptat, jak na začátku se říkal, že vlastně pro deskovou tektoniku je podmínkou voda, nebo se předpokládá, tak tohle by mohlo znamenat, že ta vás kdysi měla taky aspoň chvilku deskovou tektoniku. A to je právě ta otázka, co jsem říkal, že my netušíme, jak dlouho tam ten oceán byl. To je právě ta tricky question, protože když by tam ten oceán byl pár milionů let, tak jasně ty chemické reakce by začaly, akorát by ale nestihly vlastně postoupit hluboko, nestihly by třeba jako, že ten oceán by mohl být jenom v této části, by musel být velký a v ten moment vám nemusí vzniknout dostatečně velký hustotní kontrast na velký ploše, aby se to vlastně jako rozjelo a spustilo. A je to zajímavý paradox. Ale právě to, že tam jako tomu dlouhodobě nedošlo, tak spousta lidí říká jasně, ten oceán tam nemohl být tak dlouho, jak by spousta lidí byla ráda, aby byl. Což zase pak má implikaci pro život, protože samozřejmě, když vám ten oceán bude někde 50 milionů let, dneska nikdo netuší, jak dlouho potřebujete na vznik života. Jo? Ale všichni se shodnou, že čím víc času tomu dáte, tím máte větší šanci na to, že ten život se možná mohl vyvinout. Jo? Nebo by mohl se vyvinout. Takže samozřejmě velké množství kapalné vody po krátký čas je vlastně jako problém jak pro deskovou tektoniku, tak i potenciálně pro život. Ale super, že si to spojujete takhle. Ještě někdo v oceánu něco? Nebo přeskočíme na Tarsis? A kde máme ten oceán napsaný, že můžu škrtnout. Mostočí zatím neškrtám, možná to trochu děsí, je tebem dlouho. My jsme ho tam neměli? To se živím teda. Začal z dichotomie. Ne, to vím, že odkud přišel, jenom se divím, že jste ho neřekli na tu tabuli. Já měl pocit, že jsme si ho psali. Dobře, nevadí. Hele, jdeme na Tarsis. Tarsis jako taková, jak jsem zmiňoval, je obrovitánská sopečná bradavice na tváři Marsu. Představte si, že tady, jak to máme kreslený, tohle je můj Mars, tohle je výstup velkého množství tepla z jádra pláště, tak to teplo tadyhle na hranici kůry způsobuje masivní tavení vody a mě tady začne vznikat velké množství sopek. Jo? Současně, když je něco teplého, tak je to trochu větší, když se tak něco tlačí, tak mě se to začne i celý vyboulovat. Jo? Že by to správně mělo mít nakreslený takhle a tady by nakreslený ty sopky. Jo? A tohle, to, co jsem teď nakreslil, tak to je přesně Tarsis. První paradox je, nikdo neumí vysvětlit, jak je možné, že tadyhle to teplo utíká z této oblasti pár miliard let. Na Zemi žádná taková oblast tak dlouho stabilní není. Jo? Neexistuje na to zase super model. Nicméně se podíváte na povrch Marsu, tak víte, že to tak je. Jo? Zase byste si... Je skvělá otázka, kterou jsem si tady chtěl nechat k marzotřesení. Když se podíváte na největší sopku ve sluneční soustavě Olympus Mons, která je přibližně tady, a podíváte se na její svahy, tak ona je tvořená obrovitánským množstvím lávových proudů, které vytejkaly tadyhle z toho centra. Jo? A některé ty lávové proudy mají na svém povrchu velice malé množství impaktních kráterů, a tak strašně malý, si myslíme, že jsou tak 2 miliony let. Což když si vezmete, že ta planeta je stará 4,5 miliardy let, tak je to včera. Takže to by naznačovalo, že ano, že to běží do dneška. To, že dneska na povrchu Marsu nevidíme žádnou aktivní sopku, může být jenom smůla, když se zrovna díváme ve špatnou dobu, kdyby se dívali dinosauři, tak by tam sopky aktivní viděli. Je to klasicky, když se vás zeptám, vymyslíme nějakou sopku, která zrovna nesopí, a jestli je aktivní nebo neaktivní, a bude mít třeba periodu expoze 1 za milion let, tak lidstvo řekne, že je neaktivní, protože to nezažilo, ale zítra nás smaže, protože zrovna přišel milion let. Jo? Takže my můžeme mít tu smůlu, že se dneska na Mars díváme v době, kdy tam nic nesopí, my nemáme tam žádný doklady o tom, že tam jako v nedávné minulosti, že nejsou tam teplotní anomálie, nejsou tam nabohacení plyny, ty sopeční, které by tam byly. Takže si myslíme, že tam nic není. Ale stále víc jako náznaků ukazuje, že by se to mohlo někdy v budoucnosti změnit. Ne nutně zítra, ale třeba zase, když budete přemýšlet v desítkách, stovkách milionů let, tak by na Marsu ještě mohlo něco sopit. Nedávno to nad Olympem byl právě zaznamenaný nějaký jakoby obláček. Nevěděl jsem, jestli je to jakoby v atmosférii, anebo jestli je to uvnitř sopky. Nebylo to u jedných z těch 3 Tarsis Mons, protože já vím, že dlouhodobě pozorují mraky u těch Tarsis, já nevím, jestli to je Pavonis Acreus, nebo ta třetí, jak to vzpomenu samozřejmě, Pavonis.
Vlastně u jedných z nich dlouhodobě vzniká takový zvláštní oblak a často se tam mračna pozoruje, a nevím, jestli tam u Olympu moc. Ale nicméně, i kdyby tam zaznamenali oblak, tak vlastně to není nic divného, protože oni mraky na Marsu jsou často v atmosféře, ve formě vlastně krystalku ledu. Ale kdyby to byl výbuch sopky, tak budete mít jako další plyny, budete tam oxid uhličitý, oxid siřičitý a další, a vlastně bychom to poznali a byla by tam teplotní anomálie, tak to tam nebylo. Jo? Takže, ale pardon, nevím u Olympu moc, jenom obecně se to dá jako snadno vždycky pak jako zjistit, jestli boucha sopka nebo ne. Co já tady chci říct je to, když se podíváte na tyhle říční koryta, tak je strašně zajímavý, že oni netečou, oni se nenachází na rovníku. Vy jste čekali, že všechny říční koryta budou na rovníku, protože tam bylo historicky nejteplejc, takže tam byla největší šance, že budou zašli. Jenomže oni vlastně, kdybyste je správně zmapovali, tak oni jsou v takovémhle divném pásu. Jo? A dlouho to vědcům a vědkyním nedávalo spát, jak je to možné a co se stalo. Až někoho napadlo. Pojďme se podívat, co se stane, když vybouvíte Tarsis. Představte si, že roztočíte káču a na tu káču nějak dokážete nalepit fakt těžkou žvejkačku. Bude se ta káča točit stejně? Nebude, jo? Začne dělat prostě něco jiného. A vlastně dneska si myslíme, že Tarsis dokázal změnit to, kde se dneska nachází rovník, tím, jak zatížil tu planetu a ta planeta se to snaží nějakým způsobem jako vyvažovat. Tak on posunul tím povrchem. A krásně to vysvětluje, proč máte tuhletu říční síť vlastně posunutou úplně jinde. Proč já to říkám? Protože je strašně zajímavý, my si většinou myslíme, jak všechny ty tělesa jsou vlastně jako stabilní po těch miliardy let. Ale vám stačí nějaká jako takováhle drobná změna, jako třeba udělat bradavici o pár tisíc kilometrech v průměru. A prostě hejbnete celým tím tělesem. Jo? Což samozřejmě pak může mít třeba jako dopady na to právě, co by se stalo s oceánem, co by se stalo s volatiliem a se vším možným, takže se to dá takhle jako pak krásně všechno komplikovat. Olympus Mons, jak je vysoký? 21, 26, ještě mi někdy řekněte 18 a všechny 3 odpovědi. To chci říct, já všechny 3 odpovědi bych uznal, říká se 18, 21 a 23, s tím, že dneska už je jako razí těch 21. Protože historicky na povrchu Marsu nemáte moře, tak podle čeho to budete měřit. Jo? Když jste tam začal lítat sondama, respektive to nejvyšší číslo pramení z toho, že jsem měřil tady z těch okolních plání. Potom časem se řeklo, dobře, budeme měřit od hodnoty 7 mB v atmosféře. Jenomže, tady máte správně napsáno, že se vám polární čepičky mění. A to, že se mění, znamená, že se do atmosféry uvolňuje víc plynu, nebo se ten plyn dostává. Co dělá atmosférický tlak? Lítá nahoru dolů. Jo? Tak je trochu blbý, když chcete měřit něco na povrchu Marsu, a když to změříte a za rok to bude o 350 metrů jinde. Jo? Tak co se udělalo? V 90. letech 20. století se vyslala k Marsu sonda, nebo v 0. letech, 20. století se vyslala k Marsu sonda, která na svým palubě nešla takový trochu dražší laserový ukazovátko a neustále střílela laserový paprsek na povrch Marsu a měřila, za jak dlouho se ten paprsek vrátí do té sondy. Oni na ní vystřelili několik set milionkrát, možná miliardkrát, a vlastně na základě toho byli schopni udělat přesný tvar povrchu Marsu. Vytvořili takzvaně, nesmím říct geoid, protože geoid je na Zemi, oni vytvořili aeroid, což jste možná v životě neslyšeli, já jsem to taky dlouho neslyšel. Geoid je takový ten patvar, Země není koule, ale je různě deformovaná, jo? A tomu se říká geoid. Jenomže to geo znamená Země a Mars je Ares, takže se má říkat aeroid. Jo? Dobrovský s Žumpanem na tohle to nebyli připraveni, jo? Když vymýšleli ty slova. Nicméně, ta věc se má tak, že dneska my víme úplně přesně, jak Mars vypadá. Tak se řeklo, tady bude 0 a odsaď budeme měřit, a proto Olympus Mons už má dneska jenom 1 vejšku. Jo? Olympus Mons je sopka, která vznikala po 3 miliardy let. Jak je možné, že tak strašně vyrostla? Nižší gravitace s tím trošku souvisí taky. Tektonika, tak to pořád z jednoho místa jenom. Přesně tak. Jo. Na Zemi, já když budu tvořit sopku, tak já mám desku, tady mi takhle mám zdroj tepla, který je furt na stejném místě, a mě takhle tady způsobuje vznik magmatu a tady mi vznikne sopka. Jo. Jenomže na Zemi desková tektonika je první, ona mi tu desku hejbe rychlostí, jako vyrostou nechty, pár centimetrů za rok, dejte tomu 10 milionů let. Tahle moje sopka je tady. Bude to magma dělat tohle? Nebude. Magma prostě půjde sobecky nejkratší cestou nahoru, uděláme tady další sopku.
dejte tomu 100 milionů let. A moje sopky jsou tady, jo? Zase magma udělá tohle a vyleze sem. Když se podíváte na ostrov Havaj, tak za ní na morském dnu je dlouhatánský pás, který se táhne až vlastně na sever ke Kamčatce. A to je přesně ten důvod, že máte stejný zdroj magmatu v hlubinách a vám se nad tím hejbe deska. Na Marsu se tohle to neděje, takže vám po 3 miliardy let vylejzá magma na tom samém místě na povrch. Proč? Už jsme si řekli, že nevíme, spokojíme se s tím, že se to děje. Jo? Určitě. Souviset s palání Hellas, která je přesně na proti. Vždycky se na to někdo ptá. Ptá se na to spousta lidí. Ta myšlenka je, pardon, pro ty z vás, abyste chytli, o čem se bavíme. Tadyhle v té části je obrovitánský impactní kráter, který se zdá na první pohled, že leží přesně na druhé straně. A lidi spekulují o tom, že když narazil v obrovitánský sem, když si představíte kouli, že to buď zatlačilo na druhé straně a způsobilo to vznik Tarsis, a nebo že to mohlo třeba jenom vyvolat seismické vlny, které nějakým způsobem způsobily masivní tavení horně. Problém je ten, že když se podíváte na tu mapu, respektive když si koupíte globus Marsu, aniž bych tomu směl říkat globus, jo. Model Marsu, děkuju. Tak to není na druhé straně. Jo, tenhle ten správný střed leží někde tady. Takže ono to úplně jako nefunguje, že to není na druhé straně, což strašně podkopává tu jako teorii. On je to jako krásný. Spíš otázka je, jestli přibližně stačí v chvíli, protože myslím si, že se tam je ještě jedna podobná příležitost, menší pláně, kterou si teď nevybavím, a druhý skutečný oblasti, která je v podstatě křížek. Jo, spekuluje se o tom hodně, píše se o tom hodně, ale nikdo to nikdy nedokázal, numericky to nevychází v těch modelech, takže je to vlastně než teorie, jak je to hypotéza, kterou ve vědeckém světě není úplně jako, že by lidi jako nějak vlastně brali vážně. Furt se jako objevuje, vždycky každý pár let vyskočí, ale pak si vždycky objeví část jako argumentů, který řeknou, hele, ale ono to jako nefunguje. Takže se zdá, že spíš jako ne, ale máte kladný bod, že to znáte. A já jsem chtěl dovysvětlit jasně, a samozřejmě, když uděláte obrovitánskou sopku, tak vám jí má tendenci gravitace vždycky sesunout. Jo? Proto dochází k svahovým procesům a proto nechcete, aby se třeba sesunul kus Tenerife do oceánu a způsobil obrovitánskou tsunami, čemuž historicky třeba došlo. Jo? Jenomže na Marsu máte gravitaci, která je nižší, přibližně třetinová, pevnost hornin není gravitací dotčená, šutr je furt stejně pevný. To znamená, že vlastně ta obrovitánská sopka, nebo ty horniny jsou schopný udržet tu váhu té obrovitánské sopky, protože jsou v nižší gravitaci. Kdyby to bylo na Zemi, tak pravděpodobně se nám Olympus Mons začíná sesouvat, jo, v určitých částech. Takže tady souvisí to, že nemá deskou tektoniku, plus nízká gravitace dovoluje vznik takové obrovitánské vrstvy. Mám ji už úspěšně škrtlo. A můžu si možná škrtnout i Tarsis? Nebo ještě k tomu chcete? Já mám k tomu někdy čet nějaké hypotézu na to, že ta Tarsis jako se bude přesouvá jako rovninku. On si to představí, že se jako přesouvá fyzicky, anebo že jakoby takhle jsou tu planetu, jako jste to tady zmínil. Že vlastně je to rozpočet nějaká přeškodní. Jak to chápu já, tak ono k tomu dochází tak vtipně, představte si moji kůži. A jak na ní začnu tahat, začnu si stahovat dolů, a k tomu vlastně dochází. Protože že jo, ta kůra není pevně přichycená k jádru, to není, jo, ono je to, že tam je nějaká částečně natavená vrstvička, všechny horniny v čase tečou. Klasicky, když vám řeknu sůl, tak mi řeknete, ano, to je pevná látka. Dojďte do Iránu a tam jsou ledovce, které jsou ze soli a oni tečou z kopce dolů. Záleží jenom na čase. Jo? A tadyhle jsme v podobné situaci, ale když si představuji, že vlastně, jak tady máte tu obrovitánskou Tarsis, tak ona tlačí, respektive prostředivá síla, teď se k ní dostáváme, tak vlastně tlačí, že jo, tu oblast krvníků. A vám tak dochází k tomu, že celá ta kůra vlastně pomalinku, použiju slovo stejká, nenapadá mi, jak to líbí jako vysvětlit. Prostě, no, klouže, to furt evokuje to tečení, jo, ale prostě má tendenci vlastně jako celou tu kůru fyzicky fakt jako přesouvat. Ale není to tak, že by vzala tenhle kus a je sama jela, ale vlastně se hejbe, tak bude víceméně všude. Což zase bude způsobovat obrovitánský napětí, tektonický procesy a tak, ale tak si to dneska lidi vysvětlují. Jo, protože že rotační osa zůstává furt stejná a to vlastně hýbnete tím povrchem. Nedokážu si to úplně jako dobře představit samozřejmě, ale jo.
Takže nepředpokládá se, že jakoby se hýbala rotační osada, tak třeba územně se říká, že měsíc se stabilizuje. Jo, to samozřejmě jo, ale to zase je trošku něco, ale to pak souvisí s tím, že ona je jako nestabilní ta samotná rotační osa díky tomu, že nemá ten stabilizátor, ale nesouvisí to s Tarsis, jo, to je zase trošku jiný proces. Je tak, když roztočíte tu káču, tak ona pak prostě začne se časem kolíbat a dělat jako příkusy, ale nesouvisí to s tou žvejkačkou, kterou jsem na to nalepil, ta to jenom jako zkomplikuje. Jo? Tak jo, tak si už můžeme takhle opustit. Sklon osy teď volně navážeme, je přibližně stejný jako na Zemi, nějakých 23 stupňů, 21, 24, děkuju. 24 krásně vidíte, tak já si nepamatuju fakt žádný číslo. Že vím, že mi vlak jde v 9 dolů, to jsem rád. Nicméně teda máme 14 stupňů, proč je to zajímavé, protože na Marsu se střídají roční období. To vám přesně způsobuje, proč se vám můžou zmenšovat a zvětšovat polární čepičky, protože jsou vystaveni v různou část roku různému množství slunečního záření. Víte, z čeho jsou polární čepičky, jak jsou rozdílný? Prachové částice a nějaký plyny pevný v pevné fázi, jaký? Nebojte se na hlas. Oxid uhličitý je kde? Kde je oxid uhličitý? Protože když se na to tak blbě ptám, tak samozřejmě v tom musí být nějaký rozdíl. Oni ty čepičky jsou těž jiný, je na tom ten paradox. Severní čepička je tvořená hlavně vodním ledem, kdežto jižní polární čepička je tvořená hlavně suchým ledem, oxidem uhličitým. Proč to tak je? Severní níž. Přesně tak, severní je vejš, takže je tam nižší atmosférický tlak. Takže vlastně vy v těch extrémních podmínkách posunete tu křivku stability toho plynu a vlastně tam má tendenci mnohem víc udržovat v pevné fázi oxid uhličitý než voda. Na obou těch čepičkách najdete i ten druhý, ten led, ale jsou jako rozdílně v množství. Jo? Takže kdybyste náhodou někdo chtěl kolonizovat Mars, začněte davit jižní čepičku, severní čepičku, protože tam najdete víc vodní ledy, pitné vody, to už se do toho motám. Ale nicméně, proč jsem se do toho začal hezky motat, protože já vás nemusím posílat ani k pólu. Stačí, když přistanete tady, nebo tady. Všude najdete permafrost. Jo. Takže vy, když přistanete a budete chvilku kopat, tak skoro vždycky najdete vodní led pod povrchem. Jestli si pamatujete sondu v Phoenix 2008, myslím, přistávala na povrchu Marsu, tak tam měla za úkol hledat, jestli se na Marsu nachází permafrost, jestli je tam vodní led. Měla k tomu robotickou ruku, ona přistála, párkrát hrábla před sebe a dlouho jsme se kamerou dívali, co tam našla tam bílý materiál, ten za pár dní zmizel. Takže se zatleskalo, super, našli jsme vodní led, který sublimoval do atmosféry. A pak inženýři řekli, super, my bychom se teď chtěli podívat, jak to vypadá pod tou sondou, protože jsme přistávali docela tvrdě, tam byly nožičky s takovýma pružinama, přistávali za pomoci raketového motoru a je zajímalo, jak to tam vypadá, jestli se to neponičilo nějakým způsobem, aby jsme to příště udělali lépe. No a když dali tu kameru a podívali se, tak pod nima byl metrová ledová čočka. Protože jak přistávali, tak ten tryskový motor odfouk všechny ten bordel, co tam byl, že oni přistáli na tom ledu. Kdyby se na začátku podívali pod sebe, tak se nemuselo kopat. Jo? Hnedka by věděli, že to tak je. Tak jenom to je takový jako krásný paradox, jak občas uděláte jako sofistikovanou misi a pak jenom přistanete přímo a je to vlastně vyřešení. Takže jako vodního ledu na Marsu je obrovské množství, nachází se jak na povrchu, tak pod povrchem. Kdybyste Mars nějakým kouzlem zahřáli, tak samozřejmě vám ten led se dostane do vody, respektive se vám může dostat do atmosféry a můžete začít ten Mars potenciálně terraformovat, kdybyste chtěli. Samozřejmě, my pořádně nevíme, kolik tam toho ledu je. Spekuluje se, že v nějakých oblastech může to být několik kilometrů, kde se ten led nachází. Samozřejmě, když začnete lézt docela hluboko pod povrch, tak díky tepelnému toku zevnitř toho tělesa, tak to začne být teplejc, tak se nabízí logická otázka, jestli někde pod povrchem není oblast, kde máte vlastně dostatečný teplo na to, aby vám ten pevný led vodní se přeměnil na kapalnou vodu. A v ten moment, jestli tam nemůže být akvifer, což je ta oblast, jak se nazývá oblast, ve které máte spoustu kapalné vody. Jo. A proč je tohle zase zajímavý? Protože samozřejmě život. Jo.
My dneska víme, že když vezmete vrták a začnete tady v Plzni vrtat a navrtáte se 3 km do hloubky a vytáhnete to vrtní jádro, tak s velkou pravděpodobností v té hloubce 3 km najdete bakterie, které tam žijou. Jo, jim je úplně jedno, co tady na povrchu planety budeme dělat, protože oni si tam žijou ve svém ekosystému a jsou úplně spokojení. Tam mají kapalnou vodu, mají tam teplo, mají tam nějaký zdroj energie. Stejně tak na Marsu dneska víme, že na povrchu nejsou podmínky vhodné pro život, ale jestli tam někdy byly podmínky vhodné pro život, ten život vzniknul, tak se mohl zahrabat do hluby. A jelikož víme, že tam máme permafrost, víme, že máme furt nějakou sopečnou činnost, máme nějaký teplo, tam můžou se nacházet potenciálně prostory, které můžou být plný vody, ve kterých si můžou hovit marťany, nějaký mikroby. Proč já to říkám? Protože jestli sníte o tom, že pošleme na Mars člověka, tak to má ten krásný etický problém. Jakmile jednou přistane člověk na povrchu Marsu, tak Mars kontaminoval pozemským životem. Sondy můžeme do nějaké úrovně sterilizovat. Upečete je na 120 stupňů pár desítek hodin, vykoupete je v kyselině, vydáte na ně obrovské dávky záření a zmenšíte množství života, který na nich přežívá. Úplně ho nevyhubíte, vždycky tam něco bude, ale zmenšíte ho. Člověka nemůžete dát do trouby na 120 stupňů. Nebo můžete, ale pak nepoletí na Mars. A dostanete se k tomu, že my vlastně nikdy nebudeme vědět, jestli na Marsu není život, protože nikdy nenavrtáte všechny místa na té planetě, abyste si byli jistí, že tam nikde nic není. A pak se máte ten etický problém, jestli vlastně má člověk právo letět vůbec na tu planetu, když potenciálně by mohla mít život, protože my kontaminujeme a tím pádem pravděpodobně zničíme všechno, co by tam mohlo žít. Jo? Nevím, on to nějaký excentric. Víte, co chci říct za slovo? Miliardář to vyřeší za nás, protože ten se ptá, nikoho nebude, jednou tam ty lidi pošle. Ale ve vědecké komunitě je tohle jako velká otázka, kdy se vlastně jako uvažuje o tom, jestli má vůbec člověk právo na Mars letět. A dokonce Mars je sice osídlený roboty, máme tam Perseverance a Curiosity, který tam do dneška jezdí. Ale co je zajímavé, kdyby před Perseverance začal tryskat vodotrysk vody a v toho vodotrysku by tam také začali mávat marťani, tak Perseverance nesmí k tomu vodotrysku dojet to vyzkoumat, protože nikdy nebyla sterilizovaná tak moc, aby se dotkla kapalní vody, takže naopak musí ujet pryč. Takže jenom mám takhle chci ukázat, že existuje něco, čemu se říká planetární ochrana a ta vám říká, co vlastně na té planetě můžete s tou danou sondou jako dělat a co nemůžete. A má to spoustu takových šílených omezení nebo šílených, ono to dává smysl, když hledáte život, ale samozřejmě jako z pohledu lidí, kteří mají rádi všechno udělat rychle, jak to přijde jako dostatečně šílené. Souvisí to taky s tím, že až jednou přistane člověk na povrchu Marsu, tak můžeme přestat víceméně pátrat po životě na Marsu, protože bude kontaminovaný a my nebudeme pořádně vědět, jestli ten život je ze Země nebo z Marsu, co najdeme. Ten život marťanský by musel být úplně nějaký jiný, aby jsme si byli jistí, že nepochází ze Země, když jsme se tam nepřivezli. Myslíte na to, spousta sond, které okolo Marsu měli proletět, tak se na povrch Marsu zřítili. Což znamená, že třeba vůbec nebyli kontaminovaní, vůbec nebyli sterilizovaní, takže už jsme Mars jako vlastně kontaminovali. Když letělo jedno z těch velkých vozítek, myslím, že Perseverance, tak to bylo docela sterilizované a byla velká snaha to udělat čistě, jenomže pár dní před startem si inženýři uvědomili, že udělali něco špatně, tak rozřízli tu ochrannou folii, opravili to a se to zalepili zpátky, takže to kontaminovali. Takže jakoby dochází k tomu, že my s každým startem k Marsu tam něco posíláme a zvyšujeme šanci, že se tam něco usadí. Nemám to tady napsané, možná jste o tom slyšeli, občas z Marsu přiletí na Zem nějaký marsovský meteorit, to znamená, že ze Země je menší pravděpodobnost, ale ze Země taky lítají meteority na Mars. Takže jako my si tu planetární hmotu už vyměňujeme, je možné, že by nějaký životní cestu mohl přežít, takže možná všechno, co říkám, je úplně zbytečný, protože už jsme to všechno si kontaminovali přírodně. Ale jenom tak myslete, že to vždycky není tak snadné. Roční období souvisí s prachovýma bouřema. Když přiletěla první americká sonda k Marsu, která byla navedena na běžnou dráhu, tak měla úkol nafotit, že konečně spatříme krásný povrch Marsu. Když tam přiletěla, je můj signál, že už vás nutím dost dlouho, mám to začít končit pomalu, tak docházelo k tomu, že byla tam globální prachová bouře a ta sonda neviděla vůbec nic. Co je na tomhle tomu krásná, jako vtipná věc, kdyby tam přiletěla sovětská sonda, tak jsme získali asi 4000 snímků prachové bouře. Není to proto, že samozřejmě, jak je ten vtip v plíškách, že ze západu je všechno lepší. Ale bylo to kvůli tomu, že sovětské sondy v té době nebyly na dálku programovatelné a americký ano.
Takže oni, když pořídili prvních pár snímků, který ukazovali nic, jenom prach, tak řekli sondě, nic nedělej, počkej pár měsíců, začni fotit za pár měsíců. Sovětská sonda by prostě nastřílela před připravenou sekvenci, udělala by snímky, poslali zpátky. Takhle jsme chvilku počkali a víte, co bylo první, co jsme na snímkách Marsu viděli, když se začala usazovat prachová bouře? Olympus Mons. Proč? Protože je nejvyšší, přesně tak, jo. Takže najednou vznikla takováhle fotografie, kde vidíte všechno rozmazané, z toho se tyčí obrovská sopka. A každý srdce vulkanoložky začalo tleskat radostí, protože bylo jasný, že na Marsu jsou sopky, jo, z této jedné fotografie. Prachové bouře jsou samozřejmě obrovitánský problém pro roboty, který k Marsu posíláme, protože valná většina z nich je poháněná solárníma nebo fotovoltaickýma panelama. Proč nejsou poháněný radioizotopovýma zdrojema? Protože je to levnější, je to spolehlivější a my nemáme na Zemi dost plutonia k tomu, aby jsme dělali spoustu sond, které byly takhle zásobeny. Plutonium je složitý vyrábět, nebo respektive to správný, který se do toho sype, se to dělá pelety, takže se to nesype doslova. Ale k čemu se chci dostat je to, že vlastně prachové bouře byly třeba důvod, proč nám umřel InSight, by fungoval ještě dlouho, kdyby solární panely nebyly zasypaný jako prachem. Prachové bouře budou určitě problém do budoucna pro lidi, protože to znamená, že byste tam potřebovali dopravit nějaký malý modulární reaktor, který tam bude zásobit lidi v případě nějaký takové prachové bouře. Ta komplexita mise, kdybyste tam chtěli letět, tak to bude jako obrovitánsky zvyšovat. Marsotřesení. Mars se nám do dneška třese. Třese se mnohem méně, než jsme čekali, že se třeba to bude. Třese se v zajímavých oblastech. Když přistál InSight, tak tadyhle je obrovitánská sopka ještě jedna. On přistál přibližně někde tady. A valnou většinu marsotřesení, který pozoroval, tak byly někde v této části. Co je na tom zajímavé, tahle ta část je silně popraskaná. Ty praskeny, které tam jsou, prochází úplně všim, takže to znamená, že jsou nejmladší na tom povrchu, protože protínají všechny krátery, všechny říční kolika, cokoliv tam máte, tak tyhle ty praskeny protínají. A některé ty praskeny mají okolo sebe poházený takový tmavý bordel. A o tomhle tmavém bordelu, který je rozprostřený několika kilometrů, si vlastně myslíme, že jsou to pyroklastické horniny, usazeniny, nadrcený sopečný prach a popel. Když máte čerstvě vypadající praskinu a kolem ní nasypaný všude bordel, tak právě to vede k tomu, že to ukazuje, že možná v těch praskinách stále dochází k sopečné činnosti občas. Ne jako dneska, ale třeba pár stovek tisíc let, možná milionů let nazpátek. A je to jeden z krásných důkazů toho, že Mars možná bude ještě sopečně aktivní zase někdy v budoucnosti, protože se nám furt prostě třese a furt se to tam praská. Takže to ukazuje, že v této části té planety furt musí docházet jako k nějakým zajímavým endogenním procesům. Marsotřesení jako takový byly strašně důležitý k tomu, aby jsme se podívali dovnitř toho tělesa. Jo. Stejně jako když vás bude bolet břicho, tak půjdete k doktorovi nebo doktorce, která vezme ultrazvuk a podívá se za pomoci zvukových vln, jak vypadají na vaší vnitřnosti, jestli je tam všechno v pořádku. Tak nám vlastně, jestli sem píchnete stanici, tak a od někud vám přijdou seismické vlny, tak vám ty seismické vlny vlastně říkají o vnitřní stavbě té planety. Jo. Takže vyslání seismometrů na povrch Marsu bylo naprosto skvělá věc, naprosto důležitá, protože nám to pomohlo mnohem líp pochopit, jak vypadá vnitřní stavba. Jak jste na tom? Zvládneme ještě chvíli, nebo už? Jo, já vás nechci uchýlit, já vás nechci jako zdržovat. Chápu, že svět je plný zábavných věcí. Hellas jsme trochu naťukli. Hellas je tahle obrovitánská čuzna tady. Hellas jako taková vznikla tak, že Mars si běžel po sluneční soustavě, přiletěl v obrovitánský šutr vodinu, srazili se a udělali obrovitánskou čuznu. Co je na tomhle zajímavé, jak co byste měli vždycky, už byste to možná měli křičet. Co byste, proč tady okolo Hellas, teď on takhle hezky brousím, proč je zajímavá Hellas? A teď zapomeňte na Tarsis. Je oválná, to jsem takhle špatně a dělá to ta projekce, je víc kruhová. Pardon. Ještě jednou? Ne, to tam není. Nebo kdybychom vrtali, tak jo, ale nevidíme to, nebo není to teď to, co čím chci. Přesně tak, přesně tak.
Když tady polezete na Mount Everest nebo Chumulangmu, tak si musíte vzít kyslíkovou masku, protože tam je nižší tlak, bude tam menší množství kyslíku. Naopak, když vlezete do nejhlubšího místa na povrchu Marsu, který leží, tady máte 23 km, tady je myslím minus 8 km, tak budete v oblasti, kde je mnohem vyšší atmosférický tlak. Na vrcholku Olympus Mons je v podstatě vákuum. Tady někde máte těch 7 mB a tady máte nějakých 10-12 mB. A to je zajímavé z toho důvodu, že 10-12 mB je to magická hodnota, kdy vám voda vydrží kapalná po delší čas. Takže kdybych já vylil skleničku vody někde tady, tak se mi poměrně rychle vyvazí, kdybych ji vylil tady, tak se mi vsákne pod povrch, nebo ona by zmrzla, protože ten povrch je studený. Ale tady by ta voda, kdybych tam měl nějaký škopek, který by byl izolovaný, tak by vydržela kapalná po delší čas. Takže je to, když byste chtěli najít někde kapalnou vodu na povrchu Marsu, tak tohleto místo se přímo jako nabízí, protože to je to, kde máte nejlepší atmosférické podmínky pro to, aby tam kapalná voda mohla potenciálně existovat. Valles Marineris, to je obrovitánská prasklina, která se nachází v této části. Já nevím, kolikrát větší než Grand Canyon to je 10-15 krát. No je to na dílku je to vlastně jakoby od západního pobřeží Spojených států až do východu. Jo, takže přes celý kontinentální USA. Děkuju. Hloubku zrovna nevím, překvapivě, ale děkuju, ale všichni teda dílku jsem. Tak si představte kanion, který má dílku celých kontinentálních USA. Zase strávíme tady spoustu času, když budeme vysvětlovat všechny ty hypotézy, se kterými lidi přišli, proč na ten kanion vzniknul. My to vlastně nevíme. Co si odnešte z této přednášky je to, že tahle sonda InSight detekuje, že se nám to tady taky třese. To znamená, že Valles Marineris jako takový se neustále ještě vytváří. Což by vás nemělo překvapit, protože jako tam, když uděláte obrovitánskou výzvu na tváři planety, která je takhle velká, tak tam chybí nějaká hmota, musí docházet k tomu, že ta kůra na to bude nějak reagovat. Jo? Zase klasicky něco, co znáte, nebo byste mohli znát ze Země, až příště pojedete na dovolenou do Skandinávie, tak si všimněte, že když půjdete k potoku, tak najdete často hranici vodopádů, najdete docela jako vysoko. A je to kvůli tomu, že celá Skandinávie vám postupně vyrůstá nahoru. Když byl ledovec na ní, tak on zatlačoval do toho pláště. Když ledovec zmizel, tak celá ta oblast se vám vyklenuje. Jo? Takže vlastně vy jako vždycky ukazuje to hezký, že když něco na zemi nebo na jakýmkoliv tělese hejbnete těma hmotama, tak to těleso na to nějak reaguje. A tady vám očividně chybí obrovské množství materiálu, který se někam poděl. Můžeme strávit spoustu času tam zase, do diskuzí. Ale ta oblast tím pádem na to nějak reaguje, nějak to tam jako praská. Na konci Valles Marineris tadyhle se nachází obrovské množství obrovských výplavových kanálů a odfoučenost, takže to ukazuje, že uvnitř Valles Marinerisu muselo něco protékat. Myslíme si, že to byla voda a ta voda tady právě mohla napájet jako jeden z těch možných oceánů nebo více těch oceánů. Dovolím si takhle škrtnout. Když to byl vás, údolí, jestli říkal tu hypotézu toho oceánu, tak nebylo to, že jak je to třeba popraskoval to země, byla se voda, tak tam vzniklo údolí, nebo to se nepřemýšlí? Přemýšlí se nad tím taky, že vlastně část toho údolí, že když by z nějakého důvodu si představte, že tady máte třeba obrovitánský akvifer, což je ta oblast, ve které máte horniny a vodu v podzemí, a vám tady začne praskat kůra, ten akvifer se začne vyprazňovat, tak vám tady může dojít k tomu, že ta eroze vlastně odnáší ten materiál do velký materiál třeba uloží. Problematický jako zase na tom je, že abyste, tady není vidět žádný obrovský val sedimentu. Takže to znamená, že ty vody by musely být fakt jako velký množství, abyste to odnést. Další problém je, že vy, když se dneska podíváte dovnitř toho Valles Marineris, tak to nevypadá, že by tam něco jako proteklo. To je vidět až tady vlastně v této další části. Takže část toho pravděpodobně musela vznikat jako i tektonicky, nejenom bez té vody. Takže je to takové jako zase jedna z možností, ale těch možností jako spousta. Omlouvám se, že máte málo jasných odpovědí, ale tak to ve vědě je, že těch jako názorových proudů je vždycky jako víc.
A potřebovali jsme tam poslat někoho s tím kladívkem, aby to tam proběh, proťukal a podíval se, a pak bychom byli schopni říct víc. Jo. Protože samozřejmě někdo třeba přemýšlí, že by to mohl dělat třeba i obrovský ledovec, protože já bych to kreslil správně, tak tady jsou ještě takový velký jako hlavy, ze kterých tady by se mohl ukládat led, by mohl těma téct a vlastně to buldorizovat před sebou. Jo, takže nebo mohli jet všechny tyhle procesy dohromady, protože jste měl x miliard let na to, aby to vytvořilo se. Takže cokoliv řeknete, já vlastně děkuju, je to možné. Na to údolí nejhlubší, nejnižší místo nadmořské výšky, nebo to halaseníš? To halaseníš. Jo, já teď nevím, kolik je. Ono totiž, jo, tohleto údolí vlastně vzniká v místě, který máte vyklenutý a vyvoulený, částečně. Takže i přesto, že je hluboký, tak vlastně nedosahuje ty jako hloubky, kterou vám udělal ten obrovitánský impact. Potřeba bych si natočit Google Earthem a podívat se na ty hodnoty, co to ukazuje, nám dal přesně nadmořskou výšku. Ta čeština, jo, v tomhle tom je jako peknou topografickou výšku, tam není moře, jak nemůžu říkat nadmořskou výšku, ale Hellas Basin je hloubš, nebo níž. A ještě poslední jsou údolí, jestli to vlastně sledí ty stěny, kde třeba hodně. Jsou málo, že jo, ale tady jsou... Tadyhle jsou fakt jako strmý dost. Dokonce jsou strmý tak moc, že se nám neustále sesouvají, to znamená, že jsou mnohem víc, než je ten soudržný úhel. A přemýšlím, jestli to je 40-50 stupňů, jsou tam vidět obrovitánský sesuvy, ke kterým došlo historicky zase oni nebudou zase tak starý, protože nejsou moc erodovaný, ale je vidět, že prostě část toho údolí se vždycky sesune, nebo pardon, část té stěny se sesune do toho údolí. A co je právě zajímavé, tak když se podíváte, tak oni zase jsou na některých místech. Není to tak, že by tyhle ty sesuvy byly jeden vedle druhýho. Což vám říká, že v dlouhodobém časovém měřítku něco ten materiál musí být schopný z těch sesuvů buď rozprostřít nebo někam odnést. Jo. Takže je to vlastně jako zase jako hezký paradox, co s tím. Ideální prostřoj času a kouknout se na to. Je to tam padá. Vy si pamatujete tohleto divný slovo? Super. V čem je unikátní? Dobře. Vítá v té atmosféře, ale má historický unikát, jaký? První, jako člověk vyrobený jako něco, co lítá. Přesně tak. Je to první člověkem vyrobený stroj, který lítá někde jinde. My jsme sice odstartovali z povrchu měsíce, ale Mars měsíc nemá atmosféru, takže to nebyl let. Takže tohle je první lítající stroj na povrchu jiného tělesa, než je Země. Jo, historický. Když si máte pár let času, tak někdy ve 30. letech, v polovině 30. let by snad měl doletět lítající dron na Titán, což je měsíc Saturnu, má hustší atmosféru než je Země, bude tam skákat a zkoumat to, co je fascinující, tak Titán má, já řeknu vodní cyklus, protože se tomu tak v češtině říká, akorát škrtněte slovo voda a dejte tam kapalný metan. Jo, takže má kapalno-metanový cyklus, který tam prší, padá na povrch, teče tam, dělá jezera, dělá tam moře, dělá erozi, všechny tyhle věci. A tohle to tam, ta sonda, ten dron tam bude lítat a bude tam skákat, bude to zkoumovat, to naprosto super mise, tak držte palce, jak to dopadne. Permafrost máme vlastně taky vyřešený, tadyhle jsou, vyřeším rychle. Určitě? Jenom k tomu Titanu, já jsem se na to chtěl zeptat, jestli ten Titan má, jestli si to ví, deskovou tektoniku, respektive jestli nějaký jiný těleso, kromě Země, že jste vždycky říkal, jako jste všechno a tohle nemá. Vůbec žádný těleso ve sluneční soustavě, který známe, nemá jasný doklad deskové tektoniky, což je obrovitánský průšvih. Protože když zkoumáte cokoliv, tak potřebujete srovnání, abyste našel, proč to někde vzniklo. Představte si, že já sem přiletím a unesu jednoho z vás, třeba vás. Budu mimozemšťan a řeknu, a všichni lidi na světě vypadají tak, že mají žlutý tričko, podjatý vlasy a jsou to ženy. Určitě to tak není. No. Když já budu chtít zjistit, jak vypadá listovat, potřebuji unést těch exemplářů víc, abych našel ty podobnosti a vymyslel, jak to funguje. A právě, že Země je jediný těleso, který má deskovou tektoniku a strašně těžko se vymýšlí, proč desková tektonika je, jak funguje a co dělá. Když nemáte se podívat jinde a říct, aha, tady máme takový oceán, tak oceán musí být. A spekuluje se, že možná by mohlo být něco jako desková tektonika na Evropě, jenomže to je úplně vlastně jako trošičku nereprezentativní těleso, protože ta desková tektonika by vám probíhala na ledové krustě, která se nachází na vodě. A je to trošku něco jiného, když máte magma,
máte horniny, protože voda má větší hustotu, než má led, a led vám vždycky vyplave. Kdežto pevné horniny mají menší hustotu než magma, to magma má tendenci se dostávat na povrch, takže vám vlastně jako ta hustotní anomálie funguje opačně. Titan jako takový je fascinujícím světem, protože to, co my si představujeme a bavíme se jako o titanu, co budeme zkoumat, tak je, řekněme, ledová krusta toho tělesa. A pod tou ledovou krustou, na té ledové krustě právě teče metan, máte tam ty jezírka, všechno fascinující. Jenomže pod ní, když byste se provrtal 30, 50, 80 do několik kilometrů, tak se pravděpodobně nachází obrovitánský oceán kapalné vody. Když byste jim proplaval, tak se časem dostanete buď na další let, anebo se dostanete na horninový plášť. A my vůbec netušíme, co tam bude se dít, jestli tam náhodou třeba nebude desková tektonika, že jo? Protože vy vždycky u těch těles Slavko přemýšlíte jenom o tom povrchu, že ten povrch, on vlastně může být jako dvojí. Máte prostě ten kapalný, ten podpovrchový oceány a pod tím může být ještě ten horninový. Takže my vlastně nevíme, jo? Ale na tom povrchu, co vidíme dneska, tak nikde desková tektonika není, nejblíž tomu má teda Evropa, ale tam má jakýsi specifika. Já už jsem chtěl tady k soulu. Soul, vždycky si všichni myslí, jak je to vlastně jako super, že soul je jenom o půl hodiny delší, než je pozemský den, že by se tak jako dalo v pohodlně žít. Akorát to říkejte vědcům a vědkyním, kteří sedí u těch marsovských misí. Můj kolega nebo spoluautor z Německa tak byl na misi Insight a byl tam první měsíc a vyprávěl, jak je to jako sranda. Že vy začnete chodit do práce a samozřejmě vy se řídíte marsovským časem, protože solární panely ty sondy vám úplně jako jedno je, co se děje. A každý den se vám ten pracovní den posune o půl hodiny. Takže poměrně zakrátko stáváte do prostřed noci a jdete do práce, že jo, protože se přizpůsobuje té sondě. A vlastně je to jako, až jednou bude posádka na Zemi, posádka na Marsu, tak bude strašně těžký sladit biorytmy těch posádek, protože prostě každý to bude mít trošku jinak. A bude to jako do budoucna vlastně dělat jako zajímavý trouble. Tak jo, ale a já myslím, že už máme modrán, ty neumím vysvětlit. Já vlastně nevím, když zapadá slunce nad Marsem, jaká je tam barva, pojď mi to víc? V fotografii to vypadalo, že to slunce má vlastně modrý barvy. A jsou to správně kalibrovaný, protože to je vždycky velká diskuze. Protože lidský oko to vidí vždycky trošku jinak než... Takže nevím, tohle to nevím, upřímně. Já si myslím, že to souvisí s tím, že přes den je růžovo-oranžová obloha a k večeru modrá. Že to, co je u nás ten Rayleighovský rozptyl, který vlastně dělá modrou oblohu a k večeru, tak vlastně se vytratí modrá, dostane červená. Tak právě chemismus toho oxidu určitého, který je na Marsu, tak vlastně způsobuje opačný efekty. A z toho jsou dobré. Pojďte ke mně, můžete budeme příště dělat dvou přednášející. Nebo se to lépe táhne. Děkuju. Souhlasím s váma, zní to dobře. Takže tak. Ale Jurong, nevím, jak moc jste sledovali osud Jurongu. Na tom je fascinující to, že tahle sonda, mimochodem neuvěřitelný úspěch jako Číňanů, protože fakt se jim na první dobrou podařilo nejenom přistát na povrchu Marsu, ale rovnou tam píchnout vozítko a to vozítko tam jezdilo a reálně fungovalo docela dlouho. No, fakt jako neuvěřitelný úspěch, když si vezmete, kolik Evropa a Američani zničili sond, než se jim to podařilo na poprvé. Evropani nikdy nepřistáli na povrchu Marsu, prozatím. Nikdy. Na to, že jsme tam dostali vozítko. Nebo pardon, přistáli jsme, ale nikdy to nefungovalo, to, co jsme tam dostali. Jo? Jenom chci si dostat k tomu vozítku. Stalo se to, že tohleto vozítko přistalo někde tady. A tadyhle se nacházela takový kužel, který má pár set metrů na šířku a pár desítek metrů na výšku. A já tyhle kužele zkoumám a mám na to spoustu bláznivých hypotéz. Jak by se strašně líbil, kdyby tenhle ten čínský věc dojela sem, třískla do toho kladivem a řekla mi, co to je. A oni psíčáci jeli na jich. Takže já jako velký zklamání. Ono to bylo kvůli tomu, že tohle sice na satelitních snímcích bylo jako relativně blízko, ale oni věděli, že by to nedokázali, že to vozítko dřív umře. A chtěli je radši najít, protože tadyhle v té části se nachází něco, o čem si lidi myslí, že je bývalý pobřeží mezi oceánem a právě potenciálně pevninou. Takže dávalo smysl tohleto je zprozkoumat. Oni měli penetrační radar, takže viděli pod povrch, jo. Ale mě vnitřně tohle vozítka do konce života nenávidí, že stačilo málo
Já jsem se mohl dozvědět, jestli moje teorie jsou dostatečně bláznivé nebo správné. A jak se tomu můžou říkat? Říká se tomu buď Rutl Scones, anebo Pitted Cones. Pardon, čeština, napomeňte, že Pitted Cones cokoliv má malinkatý kráter a je to kužel, tak je to Pitted Cones. Je to obecný termín, který neříká nic o genezi, o tom, jak vzniknul, jenom popisuje ten tvar. Hypotéza je, co to je zač, je několik. Tyhle ty menší Pitted Cones, u nich se spekuluje, že buď je to výsledek odplňování hornin, které tam jsou. Představte si, že kdyby tam byl oceán, on by zabrznul, ten led se dostal do podzemí a v určitý moment může dojít k tomu, že on se vám třeba destabilizuje, se vám ten povrch trošku zahřeje, tak vám vlastně začne utíkat na povrch voda a vznikne vám malinkatá bahenní sopka, která vytvoří takovýhle takovouhle kuželovitou horu nebo kopeček. Druhá varianta, o které se spekuluje, je, že to má původ v magmatu, že tam ze spoda teče magma, vytvoří vám to malinkatou sopečku. Další, že přes tu oblast, že jste měli vrstvu vodního ledu přikrytou sedimentem, přes to přelítne žhavý mračnost, výbuch nějaký sopky, pyroklastický proud, to zavře, destabilizace, celý se to zavře, zase to začne dělat tyhle ty věci. Takže asi těch nápadů je spousta. A právě, aby se tyhle ty nápady vyvrátily nebo potvrdily, tak bylo potřeba tam dojet za kouknout se. Takže jak jsou domy na Měsíci, je tam nějaká podobnost? Na Marsu je pár oblastí, ve kterých máme taky domy, ale je jich mnohem méně než na povrchu Měsíce. Je to klasický dom jako takový, jak název napovídá, vypadá jako dom. No, je to v podstatě jako tabulová pravda. Proč to tak je? Protože se vám na povrch dostal materiál, který špatně tek. Představte si něco, co teče jako cukernatělej med, tak to se moc nerozteče. No. V tomto případě ale my tady máme ten tvar, když já to nakreslím z profilu, tak to vypadá spíš tak. No. Což vám říká, že tady z nějakého důvodu muselo docházet k nějaké explozi, která vyvrhovala ten materiál. On lítal po balistických křivkách a ukládal se a vlastně dělal vám vznik takového kužele. Jestli jste někdy viděli, jak sopky na Islandu nebo třeba na Etně, tak to dělá přesně takové kužele. No, ale samozřejmě ten mechanismus nemusí být nutně jenom z magma, ona to dokáže i bahenní sopka udělat taky, která by vám vyvolávat kouzičky bahna, musí být tam nálepovat. Takže takhle. Takže je to trošku něco jiného, tohle je v organický téměř jistě, protože, téměř jistě, ještě jsem si naběh na vidle. Mohlo být, nic, musel to být strašně viskozní materiál, bych se z toho nevykopal. No a tím pádem, poslední věc, tady osídlená roboty, já už jsem to trochu neknu. Myslete na to, že ty roboti jsou vlastně jako každý robot, který ho tam pošleme, tak má na sobě spoustu bakterií, spoustu spor a my nevíme, jestli něco z toho není schopný v podmínkách Marsu, když ne žít, tak minimálně přežít. Kdyby se na Marsu třeba oteplilo, atmosférická vlhkost by se dostala tam k nim, tak by vlastně mohli třeba začít něco dělat, tak je možný, že jsme pomalu Mars začali osidlovat, nikdo to neví. Možná to znáte ode mě z Twitteru, krásný experiment na nás čeká na povrchu Měsíce, s tím se možná můžeme rozpustit. Přemýšleli jste někdy nad tím, co dělali astronauti na povrchu Měsíce, jak tam housali, skákali, byli tam byli docela dlouho. Mimo toho, že jedli, spali, sbírali vzorky, volali se svýma rodinama, mluvili s prezidentem, nechali tam odpadky, taky občas si museli někam odskočit. No. Dojít si na Mars je poměrně snadný, ale jestli jste někdy byli v tom lunárním modulu, on je jako fakt malinkatý a nikde tam není záchod. No. Jak se to řešilo, jestli zná takový zavírací pytlíky z IKEA. Tak jsem vám napověděl asi víc, než jsem chtěl. A my jsme z povrchu Měsíce chtěli odvést měsíční horniny. Tak než odletěli, tak se otevřeli okýnko, respektive dveře a... Jo, protože to byla zbytečná váha. Takže na povrchu Měsíce, v tom UNESCO chráněném oblasti, leží pytlíky, které obsahují večeři třeba Aldrina nebo Armstronga nebo těch dalších, kteří tam byli díly. Když se zamyslíte, co v tom pytlíku je, tak ta věc, která v něm je, tak je vlastně výjimky z rozmělněné potravy, krásně kolem toho slova brousím, ještě jsem ho neřekl, super. Tak je tam spousta bakterií. Jo.
A vy vlastně máte na povrchu měsíce experiment, kdy zjišťujete, jestli jak dlouho budou schopní bakterie vystavené kosmické radiaci přežít. Takže věřte tomu, že až jednou poletí lidi na měsíc, tak zcela určitě někdo dojede na jedno z těchto míst, najde jeden z těchto pytlíků, opatrně ho vezme a přiveze moc velkou slávu na Zem. A je tady spousta lidí, kteří se těší na to, až to prozkoumají a zjistí, jestli ty bakterie přežily. A to nám dost napoví o tom, jestli vlastně bakterie jsou schopné přežívat na povrchu Marsu. Oni by nežili, protože nemají vodu, ale mohli by přežívat v tom zapouzdřeném stavu vlastně v nějakou dobu. Oni, když jsou zapouzdření, tak si nejsou schopni obnovovat svůj DNA, takže dřív nebo později ta radiace zničí, ale krásně je to jako krásný řízený experiment, založený na tom, že jste byli odpadek jako na povrchu Měsíce. A myslete na to, že kdybychom na povrchu Marsu někdy našli i jeliťák s takovouhle věcí vyhozenou nějakým mimozemšťanem, tak by to byl největší objev v historii lidstva. A přitom bychom našli. Tak na to takhle myslete, že jako to, co je jako často odpadek, tak může být i něco jiného. A já vám tím pádem moc krát děkuju za pozornost. Děkuju, že jste, nebo je super, že jste toho tolik věděli. Příště vím, že do Plzně už nemusím jezdit. Tady je to planetolog a planetoložka jeden vedle druhýho. Což je krásný teda. A budu doufat, že někteří z vás budete dělat vědu, já vás budu moc najmout u nás v ústavu a bude nás tam planetolog, budou planetoložek víc. Moc krát děkuju. Já také poděkuji a než se případně rozmyslíte své otázky a náš přednášející se alespoň jednou nadechne, tak já si vás dovolím pozvat na 2 akce další. První z nich jste už někteří možná absolvovali minulé ročníky, někteří ne, jsou Plzeňská okna do vesmíru, která pořádá západočeská pobočka České astronomické společnosti, naši kolegové. Letos se konají v sobotu 21. října. Takže pokud budete mít zájem, můžete přijít na přednáškový cyklus na 21. základní školu v Chválenické ulici. Jediná podmínka je, musíte se předem zaregistrovat, protože je tam omezený počet míst. Takže na webu západočeské pobočky času je možné se registrovat na tyhle přednášky. A další věc už je zase naše vlastní, a to je následující přednáška, která bude ve středu 25. října, opět od 7. Zavítá mezi nás pan Hynek Metřický, takže někteří už tuší, že to nebude úplně astronomie. Nechci vyslovovat úplně název té přednášky, ale bude se to věnovat tomu, co všechno dokáže zabít světlo, kromě astronomických pozorování na této planetě. Takže tímto jste zváni na další přednášku a teď případně vaše další otázky, protože už tady padlo během toho řada. Já jenom, upozorním, že mi v 9 jede vlak, takže v určitý moment normálně neslušně uteču tam tím východem a prchám. Ale poslouchám. Já se zeptat, když podnikali jsou východem měsíce byly řešení úvory, nebo masnou, jestli něco podobného bylo řešeno třeba na těch obžijných hrách kolem Marsu. To nevím. Toho se nedá třísnout kladivem, klasicky. Takže nevím určitě. Mě zajímá vždycky až to, co se nachází na povrchu. A nerozumím moc těm aspektům jako kosmické fyziky a to, co se tam jako nachází. Že nevím odpovědět. Jestli máme nějaký přehled o tom, nebo výkazy, jestli třeba na Marsu mohou být jeskyně, ať už původního původu nebo... Můžou zcela určitě. Na Měsíci, Venuši, Merkuru, Marsu, Celádu, pravděpodobně na Tritonu, na všech těch tělesech jsou jeskyně. Na řadě těch těles jsem teď vyjmenoval, dokonce už máme jako náznaky, že máte prostě propadlej strop té jeskyně. Proč to tak je? Protože na těch tělesech něco teklo. Byla to na půlce z nich, co jsem vyjmenoval, to byla láva, na druhý to byla voda na těch ledových měsících. A ona, když vám obě dvě ty substance, když tečou na těch tělesech, tak vám na povrchu vzniká krusta. A vzniká vám vlastně buď lávový tunel, nebo vám vzniká lávový tunel akorát vodou, takže proto zase v češtině neexistuje žádný slovo, že by to měl být kryolávový tunel, což se v životě neslyšeli, já taky ne. Ale na všech těch tělesech jo. A právě třeba v případě Měsíce, teď třeba jak NASA, tak ESA, Evropská vesmírná agentura, vynakládají docela jako velké množství prostředků na to, aby jsme tyhle ty prostory na povrchu Měsíce našli.
protože až tam jednou pošlete lidi, tak se musíte chránit před kosmickou radiací a vlézt do lávového tunelu je prostě snadná cesta. Na začátku ho ucpete, na konci ho ucpete, natlakujete ho vzduchem, dáte si UV lampy a máte krásnou jako ubikaci dlouhou jak třeba 50 km. Ale nečekejte jeskyně ve smyslu českého krasu, nebo respektive nečekejte je na Marsu, Venuši a Merkuru. Na těch ledových tělesech by to teoreticky šlo. A proč to tak je? Protože na to, abyste je vytvořili, tak potřebujete, není důležitá ta kapalná voda tolik, je důležitá ta látka, kterou rozpustíte, což je vápenec. A na vápenec potřebujete velké množství vlastně zase jako dlouhodobé vody, aby se vysrážel, potřebuje se ten oceán. Na těch tělesech se jako nepředpokládá, že by tam velký uložení vápenců vznikly, že ty jeskyně budou jinakšího původu, než tady máte za Huny a kousek s vlakem. Na prachové částice na Marsu, když na Měsíci jsou prachové částice, které vlastně nepodléhají erozní účinnosti, takže byly docela jakoby ostrý a než by se to dostalo do vychází ústředí, tak to způsobí problémy. A to Marsu je říká atmosféra, jaký se tam nechají tak očekávat od vašeho hlediska? Částice na Marsu, respektive, pardon, já teď, když byste si vzali nějakou trochu starší částici malinkatou, tak na Zemi bude trochu víc kulatá, protože je zavoblená erozí. V případě Měsíce často vypadá nějak takhle. A v případě Marsu to bude něco trošku mezi tím, jo? Protože samozřejmě na Marsu oni se utálí v té atmosféře, jak se budou obrušovat, ale zase ten proces není tak strašně efektivní. Co by vás trápí trochu víc než tvar, je to, že na povrchu Marsu se úplně všude nachází chloristany, což jsou pro člověka toxické látky. Existují bakterie, které se na nich pochutnají, takže budete chtít terraformovat Mars, doporučuji první nasadit tyhle bakterie, aby to vyžraly. Takže s tím prachem se vám do plic bude dostávat vlastně toxická látka. A je to i ten důvod, proč se spekuluje o tom, jestli vůbec jako bude ten koncept, co máte ve science fiction, že ty astronauti furt vybíhají ven těma přechodovýma komorama. Je dost možný, že to vlastně vůbec nebude, že ty obleky budou přidělané k té stanici a vy vždycky vám to přiveze robot a vy to se vlezete do obleku. Jako je v biolaboratoři, že tam jenom vsunete ruce a budete pracovat vlastně bude nejmenší snaha chodit ven, protože vždycky všechno kontaminujete tím prachem. Případně budete muset vymyslet fakt jako skvělý způsob, jak ten prach nechat mimo ubikace. Takže na Marsu bude problém hlavně toxicita toho prachu pro nás. Nemálo. Ono trošku souvisí s ročními obdobími a sklopem. A tím, že teda není měsíc, tak na Marsu není stabilizace. My jsme zapomněli na 2 měsíce, teď jak to říkám, tak uvidíte. Tak jestli si dobře vybavuju, tak z dlouhodobého hlediska, středně dobého, tak ten rozptyl sklonu nějaký plus minus 60 stupňů. Takže se nechá očekávat, že dneska tam máme zrovna náhodou období podobné nám. Když to bude 60 stupňů, tak v tu chvíli to bude spíš skoro na Uranu a půl roku na většině víc den a půl roku noc. Tím, že to kreslíte, tak mě příkladně napadlo, jestli právě období, kdy se rozpouštěl permafrost, nemohlo způsobit tyhle řeky. A jedna z hypotéz. To nevím, ale vím, co to způsobuje. Tyhle ty 3 věci, co jsem nakreslil, jsou tarsismos. To jsou 3 další velké sopky. A tady se nachází ledovce, tady se nachází ledovce, tady. A tady jsou pozůstatky ledovců. Oni jsou na rovníku. Nedává to smysl, ale právě dává to smysl, jak si uvědomíte, že jsou starý několik miliard let a ten Mars dělá, že je tohle. Takže vám dojde k tomu, že když si lehne, tak vám polární čepičky zmizí, přesunou se někam jinam. A je to vlastně správná detektivka, když vy něco zkoumáte na povrchu Marsu, říkáte si, a teď jsem na to přišel. Jenomže vy jste na tom přišel na tom, jak Mars vypadá dneska. A vůbec netušíte, kde byly polární oblasti před miliardama let, jestli na to se díváte, jestli nevznikl nějakým obskurním procesem, který vůbec jako neuvažujete. Takže je to právě ta hezká ukázka toho, proč je fajn vysílat ty roboty, protože bez těch vzorků z toho povrchu se vám všechny tyhle věci jako strašně špatně vymýšlí. Takže jo, dochází k tomu, že když si ten Mars lehne, tak se polární čepičky posunou, bude docházet k tomu, že se vám atmosféra může napustit, že jo, ten máte víc materiálu a tak. Takže bude to nějaký jako dynamický proces, jak přesně, nevím, já nedělám atmosféru Marsu, ale vím, že tohle se jako uvažuje, že samozřejmě atmosféra Marsu bude oscilovat, máte nějaký, není prostě daná takhle, ale máte nějaký cykly, ve kterých se chová v závislosti na tom, jak se vám hejbe rotační osa.
Tak co? Vypadá to dobře? Můžu product placement? Je povolený? Kdybyste náhodou se nudili a neměli po večerech co dělat, jo? Jsem autorem už 2 knih, je to neuvěřitelné. Jedna je pro děti ve smíši, kde máte 70 šílených příběhů ze sluneční soustavy a druhý jsou geostorky, kde budeme zabít spoustu lidí. Ne ve všech příbězích, ale jsou to historky o tom, jak lidstvo vždycky neposlechlo přírodu, na konci bylo spousta mrtvých a dá se to sehnat víceméně už dneska všude. Takže máte možnost se takhle zabavit o Vánocích. Tak já ještě jednou děkuji za pozornost a mějte se krásně a budu se těšit zase někdy na viděnou.